Přátelé, vítám vás u předposlední přednášky. Dneska bychom se bavili o Miladě Horákové, ale zase spíš teda na jejím osudu se pokusíme přiblížit to období 40., 50., možná začátku 60. let, čili vlastně té první fáze přechodu od demokracie, také z totalitnímu režimu komunistickému, a do 60. let, zhruba do té první poloviny. Příště nás čeká Václav Havel a Moc bezmocných, jak jsem to nazval. Tam teda se ale nebudu moc zabývat potom Václavem Havlem prezidentem nebo Václavem Havlem pozdní normalizace. Spíš bychom se navážeme na to, čím dneska skončíme, to znamená v těch 60. letech, jaká byla jeho role v 60. letech, v roce 68, a hlavně se podíváme na přechod z těch naděje plných 60. let do normalizace a vůbec k těm příčinám charty, ke vzniku charty a tak dále. Tak to tedy je pozvánka na příští týden. Dneska se pokusíme charakterizovat to, jak je možné, že země, která v roce 45 získala zpátky svobodu, se posunula do té sovětské zóny vlivu, ale od roku 48 už tady je nepopiratelně vlastně komunistický totalitní režim. Jak se to stalo? A na příkladu některých procesů a vůbec těch metod komunistické zvůle si ukážeme, jak se ten režim opravdu velmi proměnil ve srovnání s tím, co jsme znali třeba z doby první republiky nebo z doby pozdního Rakouska. Tak, já teda pokusím se tady nějak skočit dál. Jenom než půjdeme přímo k tomu období poválečnému, tak je nutné si uvědomit jednu důležitou věc, a to, že to, jak ten stát bude vypadat po roce 45 a i v těch následujících letech, do určité míry ovlivnila situace válečná, ale samozřejmě i předválečná. Já tady mám záměrně na fotografii Beneše se Stalinem při těch jednáních z roku 43 a na vedlejší fotografii se Stalinem stojí Zdeněk Fielinger, což byl jeden z vůdčích představitelů sociální demokracie a také to bude předseda té košické vlády, kterou všichni znáte poválečné, a zároveň se domnívám, že to je jeden z nejproblematičtějších politiků našich dějin moderních. Já za chvilku vysvětlím. S tím Benešem je to poněkud komplikované. Možná jste tady tu smlouvu, bezesporu jste o ní mnozí slyšeli, smlouva o československo-sovětském přátelství, a nejde vůbec o to, že by Beneš byl nějakým milovníkem a obdivovatelem sovětského komunismu, to jistě nebyl. Ale u Beneše musíme říci, že velká část jeho rozhodování v životě je daná traumatem z roku 1938. Uvědomme si, my už jsme o Benešovi mluvili v souvislosti s Tomášem Garrigue Masarykem, že on byl o 34 let mladší než Masaryk, ale Masarykem byl do značné míry prosazovaný. Masaryk dokonce ještě po čtvrté kandidoval na prezidenta, byť už nechtěl dávno, protože se mu nedařilo prosadit volbu Beneše. Když se to podařilo domluvit, tak teprve Masaryk abdikoval v roce 35 a Beneš se stává prezidentem. To znamená, je to skutečně souputník Tomáše Garrigua Masaryka po celou první republiku, jeho pravá ruka. To bychom možná mohli považovat za omyl Tomáše Garrigua Masaryka, možná největší v životě, ale to je na jinou diskuzi. Nemáme dneska Beneš jako hlavní téma. Ale co je důležité? Beneš bezesporu považoval republiku meziválečnou za svoje dítě. On vlastně i sám Masaryk používal, to jsem tady připomínal předminule, bez Beneše bychom republiku neměli, tím vždycky odrážel všechny kritiky Edvarda Beneše. A teď si představte, že přišla teda ta mnichovská krize v roce 1938, následná druhá republika a obrovská vlna nenávisti vůči Masarykovské republice a hlavně vůči Benešovi, který byl jejím symbolem. To znamená, pro Beneše je Mnichov naprostým traumatem.
a udělá všechno pro to, aby se už nikdy neopakoval. Jakýmsi symbolem trošku toho traumatu jsou západní demokracie, ke kterým samozřejmě Beneš má blíž, i Jan Masaryk. Jo, jsou to, uvědomte si, on přeci tu republiku dohodnul ve Versailles v roce 1918-19. To znamená, on byl velmi profrancouzský, probritský, ale tyto státy, na které on sázel celou tu meziválečnou republiku, tak v podstatě ho z jeho pohledu zradili v tom roce 1938. My jsme si vysvětlovali, že s tou zradou je to složitější v předminulé přednášce, ale bezesporu, kdybychom se vžili do Beneše, on to musel vnímat velmi negativně. A proto on po roce 1945, a samozřejmě už se to projevovalo v průběhu války, se nechtěl vázat pouze na Západ. A nějakým způsobem se snažil ukotvit to Československo ideálně v předmichovských hranicích samozřejmě, ale ukotvit ho více v té mezinárodní politice. A uvědomil si, že je potřeba mnohem více než za první republiky, také jsme měli smlouvu se Sovětským svazem, tedy takzvané východní Lokarno, ale mnohem intenzivněji ukotvit Československo i na východě, nejenom na západě. Tím byla motivována návštěva Moskvy a jednání se Stalinem. Prosím vás, pro ta jednání se Stalinem, a to se později projeví i při jednáních o košické vládě, je tady jeden velký problém, který si Beneš neúplně uvědomoval. Nebo dva problémy. Jeden problém je, že Stalin vám slíbí v podstatě cokoliv, protože na rozdíl od západních politiků mu není hloupé pak ty věci porušit nějakým způsobem. Takže to je problém. Jako brát vážně to, co vám říkají v Moskvě, nemělo valný smysl, ale Beneš zvyklý na to, že na co se jako dá ruka a co se slíbí, tak se aspoň nějak prostě dodrží. Tak to tady prostě je špatný model uvažování, jo, v Moskvě ve 40. letech. A druhým velkým problémem bylo, že teď si představte jednání, jo, to se týká hodně třeba košické vlády, která vznikne v roce 45, ale ta jednání už probíhají během války. Kdy do Moskvy přijíždí delegace z Londýna a v Moskvě sedí českoslovenští komunisté, kteří mají jasné notičky od Stalina. A londýnská emigrace jede přesně v intencích první republiky, jak to v demokraciích bývá. Prostě byli tam zástupci různých stran, podívejme se, jak to vypadá dneska, a zástupci různých stran mají pochopitelně různé názory na to, jak má vypadat politika. Jo? To znamená, oni se tam prostě hádali, neměli jasnou instruktáž. Každá strana to viděla trošičku jinak. A proti ním seděli komunisté, jejich teďka prestiž šla velmi nahoru, díky tomu, že Sovětský svaz pomalu zatlačoval nacistická vojska a oni teda, pokud se vrátí do Československa, tak se vrátí na sovětských tancích, což jim dá obrovskou prestiž, kterou za první republiky rozhodně neměli komunisté. Byla to spíš marginální síla nebo okrajová, se kterou nechtěl nikdo mít nic moc společného. A najednou se vrátí jako někdo. A teď si vemte, že oni samozřejmě neměli nějaké různice. Oni se neodvážili udělat cokoliv, co by neschválil Stalin, včetně Gottwalda. No a jestliže máte jednání, kde sedí sice zkušení politikové prozápadní z Anglie, českoslovenští, kteří mají každý svůj názor a snaží se ho v diskuzi nějak prosadit, a proti ním sedí jednolitý blok komunistů, v podstatě tak oni to mají dodnes, že jako, názory mají všichni stejný v podstatě, tak nemáte šanci něco prosadit. Jo? A tam velmi dobře v tomhle tom směru hrál roli takového bodrého strýce, což později bude velmi dobře hrát v té druhé polovině 40. let Gottwald. On vždycky neustále vystupoval jako ten rozumný, se kterým se dá domluvit, který je mezi radikály komunistickými a mezi těmi politiky, se kterými on se s některými zná, už z první republiky, myslím těmi prozápadními, a vždycky se tvářil, že uhrává nějaký kompromis. Jo? Takže v tomhle tom směru od počátku je to potíž. A Beneš do určité míry někde se mu vyčítá, že tady vlezl do chomoutu, aniž by musel. Je pravdou, že ale lidé typu Zdeňka Fidlingera, kterému Beneš bezmezně věřil, tak to byl člověk velmi navázaný pravděpodobně i na KGB. Přesto to nebyl komunista, to byl sociální demokrat,
Později, ale v rámci slučovacího sjezdu, vtáhne sociální demokracii do komunistické strany v 48. roce. Ta strana bude pohlcena pod vedením vlastně Zdeňka Firlingera. Tak, a teďka jedna věc, která možná vám přijde překvapivá, ale my obvykle mluvíme o období 45 až 48 jako o období jakési demokracie, nebo třetí republika, že jo. Je to doba, kdy máme představu, že se nějak na chvilku ještě obnovila ta první republika a pak přišel ten osudový 25. únor 48 a začala komunistická totalita. To je tradiční pohled a je pravdou, že v učebnicích dějepisu bychom tento pohled našli také, ale čím dál tím více ho historikové zpochybňují a upozorňují na to, že už řada prvků atmosféry z toho tříletého poválečného období naznačovala, co se tady bude dít. A někteří možná to i mohli tušit, někteří jako lepší pozorovatelé, schopnější, typu Pavla Tigrida nebo Ferdinanda Peroutky, a předurčila, naznačila, jak ta doba bude vypadat. A že vlastně to, ten 25. únor 48, který my máme jako vítězný únor, ten přelomový okamžik, když se ze dne na den z toho státu stala totalita, tak se ukazuje, že je mnohem menším přelomem, než se jevilo by ještě v minulosti. Jo? A za chviličku to vysvětlím. Co lze považovat za velký problém, je podoba odsunu. Já jsem tady dal slide divoký odsun. Podle mého názoru to je odsun jako takový, jo? Ale především ta první fáze. Na druhou stranu vás musím říct, že já nevím, jak se to mělo udělat. Teďka nejsem tady z pozice člověka, který by jenom kritizoval odsun, ale neřekl to B. Já samozřejmě vůbec netuším, kdybych v roce 45 žil a zažil bych období staného práva, zažil bych Heydrichiádu, tak bych vůbec nějak nemoralizoval a pravděpodobně jako 90% obyvatel bych schvaloval nějakou formu odsunu nebo nějakou formu odplaty. To já teďka vůbec nekritizuji pocity, které měla většina československých kupčanů v roce 45. Jo? Takže berme to tak, předesílám. Odsun je samozřejmě důsledkem války. Nebýt druhé světové války, žádný odsun by nebyl. Tímto můžeme jistě vysvětlit, ale ne omluvit. Jo? A především divoký odsun. Divoký odsun, což je věc, kterou všichni znáte, je to vlastně první půl rok, hnedka v roce 45, léto, podzim, kdy jsou ještě takové jakési právní vákuum, ještě spojenci neřekli přímo ano, nebo nedali jasný harmonogram na postupimské konferenci. To se a ti Němci jsou vyháněni živelně. A na postupimské konferenci pochopitelně se dohodne, že z těch východoevropských zemí budou potom vyhnáni němečtí obyvatelé a to pak bude tímto jako se také nedá úplně omluvit, ale bylo to aspoň v rámci nějakého práva a v rámci nějakého relativně klidnější podobě než ten první půl rok. A já vidím na odsunu několik problematických prvků jako na samotném odsunu a potom na něčem, co nám to dalo do budoucna, velmi negativního. Problematické to je v principu už v tom, že je tam navzdory tradici evropského práva od římských dob, kde je vždy má být ctěna presumpce neviny, tak tady byla uplatněna presumpce viny. To znamená, já pokud se dostanu k soudu a budu z něčeho obviněn, tak je teoreticky tam mohu mlčet a je na obžalobě, aby dokázala moji vinu. Tady, a pokud bude, i kdyby stokrát byl soudce přesvědčen, že jsem byl vinen, ale nejsou k tomu důkazy, tak nemohu být odsouzen. Tady je ten postup opačný. Všichni, kdo přijali říšské občanství, upozorňují, že ale oni ho nepřijímali, ono jim bylo uděleno, jo, v roce 38, respektive 39, potom také po okupaci, ale vlastně už po Mnichově, tak na těch obsazených územích Německem těm obyvatelům bylo uděleno říšské občanství, samozřejmě většina, drtivá většina Němců u nich stála.
tak tito lidé teďka mají do odsunu, leda, že by dokázali, že jsou aktivními antifašisty. No, to se dokazuje dost špatně. Jo, jako většinou nemáte potvrzení od gestapa. Pokud byste měli potvrzení od gestapa, že jste antifašista, tak jste pravděpodobně po smrti. Nebo byste mohli mít doma schovanou židovskou rodinu, jo, kterou jste skrývali celou válku, a to si přiznejme, vzhledem k tomu, že za to byl trest smrti, včetně rodiny, tak to zas také málo kdo takovýto risk podstoupil. Tak přestože mezi německým obyvatelstvem byly bezesporu možná 10 000 lidí, kteří nebyli podporovateli nacismu. Dokonce před válkou byli třeba voliči sociální demokracie nebo křesťanských sociálů německých, tak teďka šli do odsunu, protože nemohli aktivně dokázat. A to je, prosím vás, představte si, kdyby byli Češi vyzváni, aby aktivně dokázali svoji odbojovou činnost, tak za prvé, kolik lidí dělalo tu odbojovou činnost, a za druhé, i kdybyste ji dělali, jak byste ji mohli doložit? Jako na to není vůbec možné. To znamená, to je jeden velký problém. Jo, ti lidé jsou v podstatě, na nich spáchána masová nezákonnost. A v tom divokém odsunu, kde je to neorganizované, kde ti lidé jsou opravdu vyháněni, tady mám vlevo fotografie třeba z náměstí v Roudnici. V Roudnici, tady nedaleko Prahy, pak byla oběšena celá řada mladých kluků. Tady vidíte, tady nějaký mladík, kterému je teda nožem vyryto na hruď SS. To jsou bohužel osudy mnohých SSáků, z nichž jistě bychom to mnohým možná i přáli, nicméně, abychom si uvědomili, je to konec války a mnoho SSáků, takhle mladých kluků, narukovalo k SS někdy v dubnu 45 třeba, jo, jako nestačili žádný zákon, ani žádný zločin spáchat a byli chyceni s legitimací SS nebo s vytetovaným zamínkem a byli linčováni. Jo. Takže to byly strašlivé nespravedlnosti, které se tady samozřejmě děly, ještě jednou opakuji, bezesporu to bylo dáno frustrací. Ale abychom, a to jsou příběhy, které určitě znáte, tyto zločiny často nedělali oběti režimu. Já bych jako dovedl pochopit, že by někdo, kdo přežil Osvětim, zabil prvního Němce, který ho potká za branou. Bylo by to sice smutné, ale šlo by to lidsky pochopit. Bohužel často ty zločiny dělali lidé, kteří měli třeba z doby okupace sami máslo na hlavě. Jo? To znamená, byli to lidé, kteří buď spolupracovali s nacisty, nebo to byl někdo, kdo celou válku seděl zalezlej a bál se vystrčit nos a teďka 10. května chce ukázat, jaký je velký hrdina a jde zabíjet německý rodiny. Známe z Prahy případy, kdy byly, já nevím, mladý holky opíkaný někde na lampě pod nima a říkalo se, že jdou pálit zajíce nebo... Jo, tímhle tím způsobem ta frustrace z lidí se vybíjela, samozřejmě se s tím jako vždy svezla lůza a lidé, kteří chtěli vraždit. Jo, tím nevinním z toho zdaleka samozřejmě všechny Čechy. A oni využili atmosféry toho, že proti Němcům je pochopitelně nálada založená velmi, velmi, velmi negativně. A proč tady o tom takhle sáhodlouze mluvím? Je to, prosím vás, věc, která nás později dohnala. No totiž divoce bylo vyhnáno zhruba 500 000 lidí, 600 000 a následujícím v tom řízeném odsunu, hlavně v roce 46, dalších kolem 2,5 milionu, 2 200 000 se někdy říká, celkově se to týkalo téměř 3 milionů Němců, což mělo pro Československo několik velmi neblahých dopadů. Za prvé, jeden byl ekonomický, víte dobře, že do dneška pohraničí, jak vypadá za první republiky, anebo před rokem 48, to byla nejbohatší část Československa. Jo, ta byla naprosto zničená, vlastně ty kvalifikované síly prostě byly vyhnány. Druhá věc je, že se tady totiž úplně zničilo vědomí nějakých lidských práv. Totiž to, co následuje v každém státě po nějakém válečném konfliktu, že se na sabotáže a na odbojovou činnost udělá tlustá čára a řekne se, že na fúzovkách zločiny spáchané během války se nevztahuje běžný
trestní postihy, běžné trestní právo. Řeknu příklad, jo, tak jste v odboji a v roce 42 vyhodíte do povětří most, jo, nebo zabijete jako odbojář německého vojáka nebo nějakého úředníka gestapa, tak bezesporu je dobré, když na tyto činy je udělena amnestie. Není možné přesně zkoumat, co bylo co, a tyto činy lze omluvit válečnou atmosférou a vaším bojem proti nacismu. Problém je, že československý stát po té, co tady proběhly neuvěřitelné masakry v Postoloprtech 700 až 2000 Němců postříleno. Švédské šance u Přerova, pochod smrti z Brna do Mikulova a podobně. Jo. Těch Němců mohlo být zavražděno mezi 8 až 30 tisíci. Jo. Teďka možná jste viděli film Krajina ve stínu. Jo. Velmi, velmi doporučuji. A tady všechno, tady je ten problém, že ta hranice, kam teda tu amnestii dát, ta nebyla dána k 8. nebo 9. květnu 45, ale byla posunuta až někam do srpna 45, to znamená vraždy, které se staly v prvních měsících po válce, jsou promlčené. Takže i lidé, kteří prokazatelně někoho zavraždili a jít zabíjet, jako to, co se dělo v Ústí nad Labem, házet do Labe kočárky s malýma dětma. Nevím, jak ty malé děti mají, co mají společného s Heidrichem, jo, nebo s Henleinem. Jo. A tohle to všechno bylo vlastně promlčeno, téměř všechno. Ten režim, a potom už, když nastoupili komunisté, tak už vůbec nebyla snaha ty lidi nějakým způsobem hnát odpovědnosti. A tohle, když vidíte, když jste svědkem toho, že tady se 6 let porušovala práva lidí za nacismu a teďka my sami vyženeme 3 miliony lidí a tisíce jich zavraždíme, aniž bychom kohokoliv hnali odpovědnosti, má to velmi neblahý vliv na to, že velmi zhrubne naše vnímání spravedlnosti. A když se po roce 48 začnou komunisté velmi tvrdě pronásledovat ty jednotlivé skupiny obyvatel, tak ti lidé už jsou vlastně otupělí. Oni si postupně zvykli, že celým skupinám obyvatel se porušují jejich práva a že to nikoho vlastně moc nebolí. Už jsme si na to zvykli. Tohle je, prosím vás, hrozně důležitý vědět. Čili ta debata o odsunu není jenom to, že se budeme furt dohadovat, kdo začal. To je bez debaty, to jsem na začátku uvedl. Samozřejmě není možný dokázat odsun bez kontextu druhé světové války, to je absurdní. Ale zároveň není možné dělat, že tady žádný odsun nebyl. A hlavně ono to dohnalo i nás. Nás to naprosto ničo. A že to má dozvuky do dneška, tak vzpomeňme si na prezidentskou volbu. Jako Miloš Zeman vyhrál, protože Schwarzenberg řekl pravdu. Jo? Ale stačilo to na jeho dehonestaci před velkou částí českého národa. Kromě odsunu, Národní fronta. Prosím vás, Národní fronta ta velmi ovlivnila atmosféru v zemi. A ona je nebezpečná mimo jiné proto, že ona totiž na první pohled působí dojmem vlastně jako, že to má logiku a zní to celkem i sympaticky. Když na to podíváte, tak na ta hesla jednotní v boji, jednotní v práci, budeme svorně budovat i po volbách, tak co je tím myšlení? A tam máme znaky těch jednotlivých stran. Jak si to teďka představte, máme tady nějaké politické strany, lidé byli zvyklí z doby před válkou, že tady byl politický boj, kdy ty strany měly každá svůj tisk a teďka neustále handrkování, sestavit vládu bylo poměrně náročné. A komunisté přišli s touhletou myšlenkou Národní fronty, to znamená, zapomeňme na různice, pojďme se dohodnout na společném budování světlých zítřků toho krásného světa, kde budeme se držet za ruce, děti budou chodit do školek a takový ten ideál, jo, toho té budoucnosti, kterou si všichni přece přejou, už míru a v hojnosti. On to přece působí hrozně sympaticky. Jo, tak kdo by se chtěl hádat? Jo, pojďme společně budovat. To přece zní hrozně konstruktivně a sympaticky. No, zní, ale je tam v tom do určité míry už od počátku jakýsi šotek. Protože ono se totiž poměrně brzy ukázalo, že jakmile potom třeba zasedání vlády a vy máte nějaký jiný názor
než třeba ta komunistická strana nebo některé další ministři, na konkrétní věc. Plácnu teďka, teď si to vymýšlím, chcete nějak jiný zákon, třeba v rámci zemědělství nebo v rámci toho znárodňování, které probíhalo už v roce 45, máte na něco odlišný názor. Například by se tady řekl, že tady máme, kdo hájí milionáře, tak boří Národní frontu. To je, že bych měl třeba například názor, že by třeba daňový systém mohl vypadat jinak a tak dále. Tak to není bráno jako věcná námitka nebo jako názor politika nebo ministra, ale vlastně je řečeno, ty seš proti národu, soudruhu. Jo? Já vlastně najednou, když budu hlasovat proti Národní frontě nebo budu mít jiný názor, tak nemám jiný názor. Já jsem proti národu. Jo, tady vlastně tohle to určitě dobře z dob komunismu znáte, jo, tohle z tu fintu. Jo, a soudruhu, ty máš něco proti tomu, aby se měli dobře naše děti? No a jste v koncích s jakoukoliv argumentací. Takhle se to úplně otočí. No, mělo to jednoduchý důsledek. Začala velmi silná autocenzura. Ještě sice ne cenzura, ale autocenzura. Co pak každý má chuť, aby se na ně začalo plivat v novinách, že je proti národu? A že když bude navrhovat, že by se třeba milionáři nemuseli tolik danit. A argumentuje samozřejmě věcně. Protože oni stejně odvedou ty daně pak někam jinam a ve výsledku ta republika z toho nemá nic. Tak je proti národu. No, tak příště to raději nenavrhne. Jo? To znamená, Národní fronta je naprosto zničující pro jakoukoliv pluralitu. Jo? To, že máme více hlasů. Že v té politice se tříbí názory a nějaký názor prostě zvítězí. Ne, tady je jasný názor předem a kdokoliv se postaví k tomu jinak, tak je proti národu. Jo? A tohle to, prosím vás, bylo velmi patrné už v tom roce 45, 46 především tedy. My víme dobře, že komunisté v roce 46 vyhrají volby. My jsme jediný stát ve východní Evropě, kde komunisté vyhráli relativně demokratické volby. Všude jinde byl komunismus skutečně importován Sovětským svazem. Jo? Tak v Polsku tam žádní komunisté před válkou téměř nebyli. V Maďarsku taky ne, v Rumunsku. To znamená, tam to je přivezeno na tancích skutečně se vším všudy. U nás komunisté vítězí v roce 46, mají téměř 40%, ale ne 50. Jo? Ale přesto oni hrají s vysokými kartami a snaží se tu situaci nějak přizpůsobit a maximálně využít. Dalším problémem je to, že ta demokracie je taková polovičatá už od počátku. V podstatě v těch debatách o vládě Košické, protože vlastně v Košicích byl podepsán ten vládní program, jak bylo postupně Československo osvobozováno od východu, tak ta vláda vstupuje vlastně z východního Slovenska, že do Košic, kde ta vláda je tady jakoby jmenována nebo oficiálně ustanovena. Proto se tomu říká Košická vláda nebo Košický vládní program. Samozřejmě byl domluven v Moskvě, jo, z větší části pod patronací komunistů ze zadu řízených Stalinem. A ti demokraté jen tak jako přihlíželi a snažili se to nějak zachránit, ale moc jim to nešlo. Ale bylo tam domluveno. A to prosím vás není zdaleka vina pouze komunistů. Na tom se přiživily i ostatní strany, které doufaly, že tím, že zakážou svoje velké konkurenty z doby první republiky, takže se nad tím přiživějí taky. Ale ono se ukázalo, že to byl omyl a řada těch voličů, těch vlastně teďka nepovolených stran, tak nepřechází k těm levicovým nebo středolevým demokratům. Ale buď nejdou volit vůbec, anebo třeba dokonce přechází ke komunistům. Jo? Takže to byla zásadní chyba. Jenom abych vysvětlil, proč tady mám tyto dva politiky. Vlevo je Antonín Švehla, který sice umírá už v roce 1933, čili dávno před druhou světovou válkou, ale je to v podstatě tvůrce a představitel agrární strany, že nejvýznamnější strany první republiky. Od roku 1922 byla ve všech vládách. Stala se i páteří druhé republiky, to je taková její méně slavná éra,
Strana národní jednoty a Rudolf Beran, že jo, agrárník tadyhle vpravo, se stává premiérem za Stranu národní jednoty a to je ten člověk, který, jak jsem vám minule připomínal, abdikoval v dubnu 39, vystřídal ho generál Eliáš, ale Rudolf Beran po válce bude souzen jako kolaborant a dokonce později, pokud se nepletu, umírá někdy v roce 650 v komunistických věznicích. Takže tady jenom zajímavost. Zase člověk by pochopil, že nebude obnovená HSLS, Hlinkova slovenská lidová strana, která byla přímo zodpovědná za vznik Hlinkových gard, to je obdoba SA, že jo, za holokaust slovenských židů. To by jako bylo pochopitelné. Ale ona s tou Hlinkovou slovenskou lidovou stranou se svezla celá řada dalších stran, včetně právě agrárníků. A ještě jednou opakuji, kdybych to vztáhnul na Čechy, ona v Československu, ta agrární strana, měla kolem 15%, a tam si musíte, čili nevypadá to tak jako, že je tak velká strana, ale uvědomte si, že ji volili Češi. Ale měli jsme tady 3 miliony Němců, 4 milionů Maďarů, 2 miliony Slováků, 500 000 Rusínů. To znamená, ona, kdybychom to vztáhli na český prostor, tak ona měla přes 30%. Čili byla to opravdu velká strana. A ta teďka není povolena. Jo? To znamená, tady máme velké množství, desítky procent obyvatel, který vůbec vlastně nemají koho volit. Takže část z nich pochopitelně pak se rozhoduje jinak. A to, že jsem říkal, že mnozí volí komunisty, je to mimo jiné proto, komunisté si pohlídali totiž ministerstvo zemědělství. Oni věděli, že po válce bude se rozdělovat velké množství půdy různých velkostatkářů, ale samozřejmě také ještě vlastně bohatých majitelů, třeba na Slovensku, bývalých šlechticů, ať už maďarských nebo německých v Čechách a tak dále. Takže oni budou ti, co budou přidělovat půdu. Takže když teďka slovenský ministr Ďuriš jezdil po venkově a rolníkům dával půdu po třeba 10 hektarech, tak jim neřekl, že za 2 roky začne kolektivizace a nejenom, že jim seberou půdu, ale ještě je pošlou do lágru někam. To nikdo neřekl. Sám Gottwald, když ho známí ta jeho fráze, v Československu kolchozy nebudou. No a samozřejmě nemuseli jsme dlouho čekat po únoru a začali kolchozy, kolektivné chazajstvo, tak přesně jako v Sovětském svazu. Takže tohle je další problém. A tady už vidíte, že s tou demokracií to je problematický. Jako jestliže půlce politického spektra zakážete vůbec jako obnovit svoji činnost z doby první republiky. A existují pouze pravo-levé strany. Nejpravicovější stranou jsou lidovci, kteří jsou tradičně ve středu, možná slovenští demokraté, jo? Slovenská demokratická strana. Ale ta bude už v roce 1947 zničena, protože ministerstvo vnitra drží komunisté, což za chviličku ještě vysvětlím. Naprostým traumatem je odmítnutí Maršalova plánu v roce 1947. Tady prosím vás jenom připomínám Maršalův plán, George Marshall, významný generál americký a ministr zahraničí, který, ne, že by to naplánoval on, ale on byl jedním z těch hlavních představitelů té vize pomoci evropským státům. Ta vize pomoci miliardami dolarů, prosím vás, ona nebyla jenom nějak čistě altruistická, tak to znamená, že v politice nefunguje. Američané do určité míry tu pomoc potřebovali věnovat nebo půjčit. Je to daný tím, že Američané se hrozně obávali opakování roku 29. Přišla obrovská hospodářská krize, částečně vlastně z nadvýroby, ale nejenom, samozřejmě tam byl krach na newyorské burze. Ale v principu šlo o to, představte si situaci, teďka máme druhá světová válka, během které americká ekonomika obrovsky narostla. Na rozdíl od Sovětského svazu a zemí v Evropě, které byly zničeny válkou, byly vysíleny, tak Američané obrovsky vyráběli, že zásobovali Sovětský svaz, západní země, zásobovali vlastní armádu. A teďka ty pobídky, výroba, že v železářství vyráběli zbraně, v železářském průmyslu, hutě, energetický průmysl, textil, výroba uniform, potravinářský průmysl, konzervy pro armádu a pro dobytá území, pro osvobozená území a tak dále.
No to je, je to obrovský vzmach pro ten průmysl, pro tu ekonomiku. A najednou tady máme nejprve květen, konec války v Evropě a v září podepsání míru s Japonskem. Teď si vemte, že byste měli ze dne na den změnit takovouhle rozjetou mašinu, zastavit s tím, že přejdete na mírovou výrobu. No to vůbec nebylo možné. Tady opravdu hrozilo, že přijdou miliony Američanů o práci. A proto se dohodlo, že ta americká ekonomika potřebuje ještě nějakou dobu chrlit, než zpomalí, respektive přejde na mírovou výrobu civilní. Takže to, co vyráběla pro armádu, od automobilů až po konzervy, že bude postupně dodávat do Evropy a tím zároveň zabije dvě mouchy jednou ranou. Ona zachrání sama sebe, bude mít čas na přechod na mírovou výrobu a zároveň zabrání prudkému posunu doleva v západní Evropě. Tam hrozily komunistické převraty. Komunisté byli ve vládě ve Francii, v Itálii, hrozily opravdu nepokoje. A tím, že byste znížili zoufalství těch lidí, dodáte jim dostatek jídla, oblečení a tak dále, tak byste mohli zjednodušit přechod i těch západních zemí, dost poničených, na mírový styl zase toho soužití v té Evropě. A zajímavá jedna věc, o které často nevíme, my to máme spjaté možná s Československem, ale Američané nabídli tu pomoc všem východním zemím, včetně Sovětského svazu. Měli jedinou podmínku. Oni měli podmínku, že budou mít kontrolu nad tím, kam ty peníze jdou. Já už jsem to minule naznačoval, rozhodně nehodlali dát na podnose miliardy Sovětskému svazu, který si s tím vyzbrojí armádu nebo něco. To znamená, oni řekli ano, ale my chceme dohlídnout, že to opravdu doputuje k těm lidem, kteří přišli o všechno. Jo? Tak jsme to na Ukrajině, ta byla srovnaná se zemí, jo? Některá ta města, západní Rusko, kudy prošla německá a pak sovětská vojska zpětně, Polsko, ale i Československo, Maďarsko, to byly naprosto, východní Německo, naprosto zničené oblasti. A tady se nabízela obrovská pomoc. Jenomže Sověti tohleto samozřejmě nechtěli. A Stalinovi radili jeho ekonomové, klidně trvejte na tom, že je nepustíte nikam, že Američané nemají nárok cokoliv dohlížet. Oni to musí stejně vydat, jinak se jim zastaví ta ekonomika. A Stalin na tom trval. No a Američané teda řekli, dobře, když nechcete, tak nic. A vyškrtli Sovětský svaz z toho plánu. No, což by nebylo tak nejhorší, ale problém je, že Stalin to teďka zakázal všem ostatním. To znamená, u nás o Marshallův plán žádal přímo Gottwald. Gottwald měl obrovský zájem o Marshallův plán, samozřejmě s Janem Masarykem jako ministrem zahraničí, kterého tady vidíme. A Stalin to zakázal. Aby dodal argumentům, tak například je známo, že jsem v době velké neúrody po válce, velké neúrody na Ukrajině a v Rusku, kde byl hladomor, tak sem přijíždí vagony s obilím a je to interpretováno, že nejpokrokovější zemědělci světa, sovětští rolníci se rozdělili s slovanskými bratry ve střední Evropě. No to byla, prosím vás, bohapustá lež. Rozděluje se obilí, které bylo sebráno vlastním obyvatelům, aby se ukázalo, že Sovětský svaz nám chce pomoci. Pokud tam nacházíte nějaké paralely se současností, tak jsou čistě náhodné. Tady možná poznámka ještě k tomu předchozímu slajdu. Já jsem to zmiňoval minule. Jan Masaryk možná v tomto okamžiku si uvědomil tu slepou uličku. A slepou uličkou, prosím vás, já považuji to, co bohužel náš národ neopustilo ani dnes, a to je neustále blouznění o tom, že budeme Švýcarsko střední Evropy. Že budeme, už to vlastně minule jsem naznačoval, a budeme to v 68. opakovat znovu a v 90. letech znovu a dneska to pořád opakujeme znovu. Nevstupujme do žádných jako mezinárodních institucí, buďme jako Švýcaři nezávislí, ze západu si vezměme to a z východu to. Nebudeme, prosím vás, ne, nikdy nebudeme jako Švýcarsko. Jo? Švýcarsko má 500 let tuto nezávislost. A to je naprostý omyl Čechů. Bohužel, dodnes se traduje. V 48. byl naprosto fatální.
Jo? Není možné být napůl na západě a napůl na východě, takhle to Sověti vůbec nechápali. Buďte celý naši nebo nic. Jo? A v tom 47. roce se to ukázalo poměrně jednoznačně. Samotná únorová krize, zase mohl bych pokračovat dál, těch problematických prvků toho, těchhle 45 a 48 bylo spousty, pokus o atentát na tři ministry a tak dále, proces s demokratickou stranou. Středobodem všeho je, že silová ministerstva si podrželi komunisté. Ministrem vnitra je Václav Nosek, kterého tady vidíme vlevo, a on tam od počátku v podstatě toho už vlastně od roku 45, ale pak hlavně v letech 46-47 dělá poměrně velké čistky. A největším problémem je velká čistka, která jednak proběhla v roce 47 v souvislosti s likvidací demokratické strany na Slovensku. Tam, prosím vás, probíhalo to, co my pak známe z 50. let. Mučení, zatčení prostě představitelů té strany a výslechy a vypovídání u soudů naučených výpovědí, tak to nejsou 50. léta. To prosím vás je rok 47, to, co proběhlo na Slovensku pod patronací ministerstva vnitra. Tady jediné štěstí, které tady ještě zatím bylo, že ministerstvo spravedlnosti, které bylo pod národními socialisty a ministrem byl Prokop Drtina, tak většinou k řadě věcí, které byly sporné, tak zavedlo ještě zvláštní vyšetřování. Čili vždycky nějaký problém vyšetřovalo ministerstvo vnitra, ale ministerstvo spravedlnosti tam poslalo svoje vlastní lidi. Mnozí z těch vyšetřovatelů z ministerstva spravedlnosti dopadlo taky velmi špatně po únoru 48, někteří byli dokonce zlikvidováni fyzicky. A abychom pochopili, co se děje přímo v únoru 48, tak jde to právě v podstatě boj o policii. Upozorňuji, že komunisté zatím nemají většinu, oni mají 7, pokud se nepletu, 7 ministrů, čili zdaleka ne většinu ve vládě. A jde ale o to, že ministr vnitra vyměnil významné krajské velitele policie a také tady mám ještě člověka, který vpravo, Bedřich Rejcin, velmi problematická postava, který se stane šéfem v podstatě OBZ, obraného zpravodajství 5. oddělení ministerstva vnitra. Je to jako v podstatě reorganizoval státní bezpečnost, jo, kterou také drží v podstatě komunisté. Takže tyto dvě důležité složky, policie a v podstatě tajné služby, tak drží komunisté. A to samozřejmě pro dehonestaci, provokace, nějakým způsobem poškození opozice nebo lidí v koalici, v podstatě té Národní fronty, je to dostatečná teda zbraň a skutečně to vedlo k likvidaci jejich schopností bránit demokracii. Samotný konflikt byl vyvolán tedy tím odvoláním několika významných krajských a případně okresních velitelů a nekomunistické strany v čele s národními socialisty, ale částí sociálních demokratů, lidovců a zbytky té demokratické strany slovenské se postavili proti a chtěli, aby Gottwald donutil Noska vrátit ty krajské velitele na svá místa. To znamená, aby odvolal ty lidi, kteří tam sám najmenoval, což byli jemu blízcí vlastně buď komunisté nebo s komunisty sympatizující policisté. Protože jakmile ta politická strana má v rukou policii, tak je samozřejmě konec. Jo? No, jakákoliv strana, když má v rukou policii, to není, to, takže takhle nemůže fungovat demokracie. A aby teda vrátil zpátky ty předválečné, kteří tam byli, nebo ty, co tam byli hnedka po roce 45. A Nosek v těch prvních týdnech roku 48, ten leden únor, začal hrát jakéhosi mrtvého brouka v podstatě. On odmítal přicházet na vládu a celé to vyústilo, já bohužel dneska nemám čas zabývat se dopodrobná tou krizí, ale vyústilo to v ty únorové dny, kdy ministři za demokratické strany podali demisi. Tak, to každý víme, teďka je otázka, co tím sledovali. Tam bylo několik možností. Oni doufali, že demisi podá nadpoloviční většina
ministrů. Pokud by podala demisi nadpoloviční většina ministrů, tak by padla vláda a prezident by musel jmenovat úřednickou vládu a plánovaly se předčasné volby. A oni doufali, a zřejmě by to tak dopadlo, kdyby byly předčasné volby, tak to vypadá, že komunisté, kteří si v roce 1946 dali za cíl, nebudeme mít příště 40%, ale nadpoloviční většinu, takže by toho cíle zdaleka nedosáhli. A ukazovalo se, že poté, co komunisté převzali vládní odpovědnost, už v roce 1946 se stává Gottwald premiérem a v tom státě se jako nedaří příliš dobře. Navíc mnozí vidí, jako co komunisté dokážou. Oni udělali několik provokací velmi problematických. No to vypadalo, že ve volbách dopadnou hůř, pokud budou regulérní volby, než v roce 1946. Tomu komunisté museli za každou cenu zabránit. A takže jedna varianta je, že demise bude přijata, padne vláda a úřednická vláda dovede kabinet k předčasným volbám a tam komunisté budou poraženi a demokraté tedy vyvedou Československo z toho nebezpečí posunu na východ směrem k tomu Sovětskému svazu. Druhá varianta byla, že prezident tu demisi nepřijme, ale pokusí se tlačit na Gottwalda, aby Gottwald donutil Noska ty změny v policii odvolat. No, a tady se ukázalo, prosím vás, naprosté selhání té opozice vlastně ze dvou důvodů. Za prvé, oni počítali s nějakým jakoby ústavním řešením té krize a vůbec nepočítali s tím, že komunisté ústavně postupovat nebudou, nebo aspoň z velké části nebudou postupovat ústavně. Jo, to znamená, jako hrajete karty a děláte, že nevidíte, že ten váš protihráč tahá trumfy odevšad, jo? A děláte, že to nevidíte a furt počítáte, že on nějak bude dodržovat pravidla, no, ale on má trumfu tolik, že vás likviduje. Nemůžete proti němu vyhrát. Druhý problém celé té věci byl, že oni to tak trochu hodili na Beneše. Že Beneš to je přece ten Masarykův člověk a Beneš nás zachránil. A jestli někdo dobře četl Beneše, tak to byl Gottwald. Gottwald, prosím vás, si uvědomil. Já jsem tady záměrně napsal podobnost 38-48. On pochopil, že Beneš v krizových okamžicích selže. Sám Beneš je velmi chytrý politik, bezesporu. Určitě to je člověk, který skvěle ovládal cizí jazyky, angličtinu, francouzštinu, naprosto dokonale na tehdejší dobu. Byl to člověk, který měl veliký mezinárodní rozhled. Určitě i jakási jeho osobní mravní integrita, který jistě byla. Ale ukázalo se, že v určitých krizových momentech pod velkým tlakem může ustupovat a jednat defetisticky. To se ukázalo ostatně v době Mnichova. Předesílám opět, já netvrdím, že Beneš měl odmítnout Mnichov, ale kdyby tam byl Masaryk, nevíme, co by se stalo. Jo? A Gottwald, vědom si tady těch rysů Beneše a také jeho zdravotního stavu, vemte si, jemu je 64, je to vlastně, no tak, když dneska řeknu 64, tak to jako nepůsobí tak hrůzostrašně, v 64 letech lidi běhají maratony, jo, ale a Masaryk v 64 letech odcházel do emigrace v roce 14, jo, to je jaký paradox. Ale přesto, když Beneše vidíte z těch filmových záběrů nebo z fotografií, to je zlomený muž, on taky za půl roku zemře potom, jo. A tohle to Gottwald pochopil. A Gottwald tu situaci využil k tomu, že vzbudil dojem, že země stojí na pokraji války. To prosím vás nebyla pravda. Ty demonstrace, které se konaly v těch únorových dnech, mezi tím 22. někdy a, nebo 20. a 25. únorem 48, tam bezesporu demonstrovala spousta lidí spontánně. Ale spousta lidí tam nebyla spontánně. Ona tam byla přivezena komunisty. Zase vám to může připomínat nějaké zájezdy autobusů z Osvětiman na akce podporující určité politiky. Ale je to prostě vytváření pocitu, že za váma stojí nějaká hromada lidí, že veřejnost je s vámi. A předstíráte, že na Václavském náměstí je 100 000
vašich příznivců, kteří tam spontánně přišli z karlínských a žižkovských fabrik. Jistě tam mnozí přišli z těchto fabrik, ale mnozí tam byli přivezeni Zápotockým jako šéfem odborů a dalšími. Prostě je tady potřeba natlačit Beneše a lidi kolem něj do pocitu, že jakmile udělá krůček vedle, tak země se ocitne ve strašlivé občanské válce a schoří. A Beneš vlastně tady tomu krutému nátlaku, kdy za ním neustále chodí Gottwald a tlačí ho, aby přijel demisi, on tomu podlehne. A tady je druhý problém, prosím vás, který tu krizi nakonec, jako, že ta krize vyústila naprostý krach opozice. Oni se ani pořádně nedomluvili na té demisi. Demisi podalo z 25, respektive 26 ministrů, k tomu jsou různé názory, kolik těch ministrů vlastně bylo, ale podalo jich pouze 12. Teoreticky, aby jich byla polovina, jich mělo být 13. A aby padla vláda. A oni podali demisi, tedy národní socialisté, podali demisi lidovci, podali demisi slovenští demokraté, ale nepodali demisi například sociální demokraté, kteří byli už v této době zcela infiltrováni komunisty, nebo velká část z nich. A nepodali demisi ani bezpartijní ministři, jako byl Ludvík Svoboda, taky další podle mě nešťastná figura našich dějin. Já se k němu dostanu příště. A nepodal demisi ani Jan Masaryk. Tady vlastně pořádně nevíme proč. Jo? Jsou různé debaty. Někteří historikové se domnívají, že to s ním dobře uměl Gottwald. Podobně jako s Benešem. A Gottwald tlačil na Masaryka. Je to taková jako psychologizující historie, jo? My to samozřejmě nevíme, ale mohli bychom se vžít do Jana Masaryka, který, jak jsem vám minule nebo předminule vysvětloval, cítil vždycky trošku možná vedle toho obrovského otce bezchybného jakýsi pocit méně cennosti. On sice dosáhl neuvěřitelných nakonec výšin navzdory svému nedokončenému vzdělání velvyslancem v Londýně a ministrem zahraničí a tak dále. Ale přesto Gottwald údajně mu sliboval post prezidenta. To my prosím vás nevíme. Jo? Ale mohli bychom se do toho vžít, že možná, kdyby tohle, to už by se konečně vyrovnal tomu tátovi, jo? A nehodlal proti Gottwaldovi přímo jít. Ale teďka to je prosím vás takové jenom plané tady filozofování, to samozřejmě netušíme. Jisté je, že Jan Masaryk tu demisi nepodal také. A poté, co Gottwald po tom, co znáte, 25. února na Václavském, pozor, nikoli na Staroměstském, tam často je fotografie ze Staroměstského náměstí, a to je z jiného dne, na Václavském náměstí oznamuje pan prezident všechny mé, právě jsem se vrátil z Hradu, že jo, pan prezident všechny mé požadavky tak, jak se mu je předložil, přijal. A teď tam ten dav propukne v ten jásot. Přijal ty požadavky, aby byla přijata demise vlády, a byli dojmenováni ministři na Gottwaldův návrh. Šluz, tím je konec a v podstatě už teďka ta vláda může jet v podstatě naplno. A to je ten 25. únor. Ale jak jsem naznačoval, řada věcí už tady prostě platila předtím. Sám Beneš se nezmohl na odpor, přestože teda měl určitý projev vůči Gottwaldovi a tvrdil mu, že to, co teďka předvádí komunisté, že je v podstatě zločin a že to země krutě odnese. Nicméně neabdikoval, což si myslím, že byla škoda. Dal by tím jasně najevo, že nesouhlasí s tím převratem, ale abdikoval poměrně brzy. Nesouhlasil s novou ústavou z roku 1948, v červnu odstoupil z funkce, vystřídal ho Klement Gottwald a v roce 1948 ještě na podzim září Beneš umírá. A pohřeb Edvarda Beneše se stane také jedním z takových těch posledních vzmachů, kdy na pohřeb přijdou obrovské spousty lidí a různými hesly a takovými protikomunistickými postoji dají najevo, co si myslí o těch změnách. Tak a teďka prosím vás k těm 50. letům upozorňuji, když budu mluvit o 50. letech, tak samozřejmě mám na mysli i ten konec 40. let, čili do 50. léta od roku 48 v podstatě do roku 60. A kdybychom to měli nějak
přece jenom ještě rozdělit, že ta 50. léta, ona mají samozřejmě svoje určitá dělení a proměny atmosféry, tak bychom mohli říct, že to nejkrutější období takového toho budování komunismu, tak je období let 48 až 53. Smrt Stalina a v zápětí Klementa Gottwalda úplně změní atmosféru. Teďka vlastně ten režim s tím pádem toho kultu osobnosti, jak v Sovětském svazu, tak u nás, tak jakoby znejistí. Komunisté hledají, co a jak dál. To se ještě prohloubí v roce 56, poté, co vystoupí potom Chruščov s kritikou kultu osobnosti, k tomu se ještě dostanu. A pak rok 60. A rok 60 je u nás, prosím vás, velmi důležitý, je to poslední popravený. Jo, bude popraven Vladivoj Tomek, což byl student na Filozofické fakultě. Poslední popravený za politiku mám na mysli. Jo. Samozřejmě trest smrti existoval v Československu až do roku 89. Ale teďka mám na mysli popraven v rámci nějakého vykonstruovaného procesu nebo procesu za politickou činnost. Jo. Tak to je rok 60. Poté už nikdo popraven nebyl. Ani za normalizace samozřejmě za politiku se nepopravoval. A já jsem to tady, ten koncept té přednášky nebo této části přednášky postavil na takovém velkém rozporu, který nás vlastně zarazí a který třeba pak už v 60. letech a ani za normalizace tak patrný není. On tam je přítomen vždycky, ale tady ty kontury jsou mnohem ráznější. Na jedné straně rozjásanost toho budovatelství. Jo? Ten ideál krásy, to si všichni to znáte z různých těch týdeníků, všichni ti možní stachanovci a budovatelé na brigádách a na stavbách socialismu, děvčata, voláme vás na traktory a teďka, že jo, státní traktorová stanice, jo? Ženy jeřábnice, ženy zednice, ženy traktoristky a tak dále. A vždycky vidíte ty lidi rozjásané u práce. Hlavním cílem života je práce. No, to je součástí toho marxistického pohledu na věc. Vidíte, to jsou úplně takové, skoro vám to může připomínat plakáty Svědků Jehovových. A vedle toho stojí ta děsivá realita, kterou si samozřejmě mnozí lidé neuvědomovali. Jo, a já prosím vás teďka vůbec neubírám nadšení lidí, kteří chtěli budovat. Tady je potřeba si uvědomit, a to je často, a je to prosím vás třeba hrozně těžký vysvětlit studentům. Jo, jako my když víme, co jsou 50. léta a vidíme Urválka a známe ty procesy, tak si samozřejmě můžeme snadno představit, že se dostali k moci nějací úchylní sadisté, kteří budou lidi mučit v Jáchymově. No to je samozřejmě nesmysl. A vždycky studentům říkám, zkuste se vžít do motivace člověka, kterému je v 45. roce nebo v 48. roce 20. Jo? Je to člověk, který se narodil v roce 25 nebo v roce 28, to znamená z masarykovských zlatých 20. let si nepamatuje nic, to ještě nebyl na světě. Jeho dětství je v době hospodářské krize, čili on si pamatuje, že táta přišel o práci. Ve 30. letech v podstatě celé svoje dětství jako táta skoro neuživil rodinu. Možná se rodina i rozpadla. Konec 30. let krize s Henleinovci. Pak přichází 6 let okupace, což je pořád ještě kapitalismus vlastně v jeho očích, čili jeho celé dospívání, tady je Heydrich a K.H. Frank a já nevím kdo. A takovýhle člověk samozřejmě v roce 45, když je mu 20 nebo 18, tak nezhlíží k první republice s nějakým velkým obdivem. On sice chce zpátky svobodu politickou, ale rozhodně nechce zpátky to, co tady bylo v roce 35. Jo? On chce nějaký spravedlivější systém. A spousta těch lidí na těch brigádách v roce 48 samozřejmě nehlasují pro Urválka a pro Rudolfa Slánského. Oni si představují spravedlivější svět. A mnohdy samozřejmě tleskají i věcem, kterým by jindy netleskali. A heslo, když se kácí les, létají třísky, připadá možná i určité třeba naivitě přijatelné.
A pak trochu vystřízlivý, třeba během 50. nebo 60. let, když uvidí, že žádný ráj se nekonal, akorát máme ruce trošku upatlané od hezký hromady mrtvol. Ale to si v 18. úplně neuvědomujete. Jo? Takže rozhodně to není tak, že ti lidé, kteří budovali komunismus, že by si všichni přáli politické procesy. To je absurdní naprosto. Jo? Je to jako nepochopení. A já se k tomu dostanu podrobněji, když si budeme porovnávat atmosféru 50., 60. a 70. To je potřeba vědět. Ale zároveň ten obrovský rozpor mezi tou rozzářenou agitací, tou propagandou a tou realitou, pokud kdo nejde s námi, ten jde proti nám, jo? A které padly za oběť i naprosto nevinní lidé. To je další velký problém politických procesů, o kterých budu mluvit. Já se teďka dostanu obecně k tomu, které skupiny obyvatel byly pronásledovány. A tam se s tou jednou skupinou se podrobněji mnohem dostaneme k Miladě Horákové. Jo? Takže už se blíží ten poukaz přímo na Miladu Horákovou, ale jako první, kdybych to měl říct chronologicky, tak byly dvě skupiny, které šly na řadu první. A to byly vojáci a potom teda předúnoroví politici. A pozor, zdaleka ne pouze vojáci ze západní fronty. Jo. My máme někdy představu takovou, že byli teda likvidováni, popravováni a zavíráni lidé, kteří bojovali v Anglii, protože byli prozápadní. Jako ti šli jistě na řadu jako první, ale nejenom oni. My známe spousty příkladů lidí, kteří byli na východní frontě nebo bojovali v severní Africe a skončili úplně stejně. Tady máme Heliodora Píku nahoře vlevo, který patřil mezi vrchní velitele na východní frontě. Je to jeden z prvních popravených vůbec. Podobně Karel Klapálek, že jo, vrchní velitel našich jednotek v Africe a další. Těch lidí byla celá řada, včetně komunistů a různých interbrigadistů, lidí, kteří bojovali jako dobrovolníci ve Španělsku, ve španělské občanské válce proti generálu Francovi. Tak mnozí z nich byli zlikvidováni v 50. letech. Má to jeden společný rys. U těch prozápadních je to jasné, tak to jsou lidé, kteří prožili 6 let v Anglii a kteří teďka rozhodně nebudou věřit nějakým bludům. Ale kdybychom do toho započítali i ty vojáky z odboje, anebo, a těch bylo velké množství odbojářů, prosím vás, a lidi z východní fronty, tak jejich společným jmenovatelem je, že jsou to lidé, kteří mají odvahu vzít v kritických okamžicích do ruky zbraň. A takovýhle lidi ten režim nepotřeboval. Jako někoho, kdo se nebojí, je potřeba mít tu šedivou masu, která zaleze a bojí se. Jo? A nebo ty budovatele nadšené. Ale někoho, kdo na vás kouká trošku jako podezíravě, a zároveň vím, že 6 let někde bojoval, ať už na západě nebo na východě, tak to je člověk, který je potenciálně nebezpečný. A dokonce i v případě, že vůbec zatím žádnou činnost proti komunistům nevyvíjí. To znamená, řada těch vojáků jistě byla velmi nenakloněná komunistům a dalo se očekávat, že se do nějakého případného odboje třetího zapojí. Ale byli někde likvidováni i lidé, kteří vůbec nic nespáchali. Ani to vlastně třeba neplánovali. Ale komunisté je považovali za potenciálně nebezpečné. A co je nejbizarnější, a je to něco, co jsem tady už minule připomínal, docházelo často k tomu, že svědectví proti ním vedli jejich nepřátelé. Jo? To, co prosím vás znáte od svěráka z tmavomodrého světa, kdy tam ti letci z Anglie, jako Ondřej Vetchý, že, který tam hraje, tam byl poradcem František Fajtl tady u toho filmu. A to patří skutečně k těm vzpomínkám, kdy ten lékař z SS, který tam vlastně je poměrně sympatický, tak skutečně s nimi trávili, byli s nimi na celé dokonce. Jo? Známe případy lidí, kteří z toho odboje, kteří prožili třeba roky v kriminálem nacistickým, tak seděli na celé s bývalými gestapáky nebo SSáky. To byl do značné míry možná i záměr. A řada těch gestapáků, a to jsem minule vysvětloval, a souvisí to vlastně i s tím odsunem, řadě lidí byla dána možnost zachránit si život, nebo to, že nebudou třeba dáni do Sovětského svazu, do zajateckého tábora, odkud nevyšla většina těch lidí. Jo? V Sovětském svazu většinou zahynuli v Gulagu všichni ti Němci. Tak, že budou vypovídat proti československým odbojářům, nekomunistickým. A to se často stalo. Tady, když se podíváme na ty postavy, které tady třeba mám, tak já jsem vybral namátkou, to byly desítky, samozřejmě stovky.
Heliodora Píku jsem už zmiňoval, ale tady třeba vlevo dole Karel Janoušek, v podstatě vrchní velitel letců v Anglii, nebo jeden z těch vrchních představitelů vlevo dole. Vedle něj František Fajtl, ten fousatý, vpravo nahoře René Černý, zase jeden z těch vrchních velitelů z Anglie, dole Briggs, ten byl popraven, René Černý taky, Heliodor Píka taky, Janoušek s Fajtlem dlouhá léta, hlavně na Mírově. Vojáci většinou seděli na Mírově. Těch příkladů vojáků bych mohl dát samozřejmě celou řadu. A ten pocit nespravedlnosti do dneška pro mě je naprosto nepochopitelný, kdy jako nasazujete život a váš vlastní národ vás odsoudí na doživotí nebo na 20 let. Případně tady vpravo nahoře Karel Kutovašer. My máme dva Karly Kutovašery, to je zajímavý v odboji. Jeden se píše německy, to byl významný letec v Anglii, a Karel Kutovašer, psáno česky, byl vrchní velitel pražského povstání. A ten byl ve vykonstruovaném procesu, ve kterém byli popraveni dva studenti, odsouzen a seděl celá vlastně 50. léta. Takže i takovéhle osobnosti. A tady bych se prosím vás zastavil u toho pojmu vykonstruovaný proces. A to je něco, co vlastně je celkem novinka. Co třeba za nacismu příliš se nedělalo. A já prosím vás celkem nemám moc rád to srovnávání nacismu a komunismu, a už jsem to možná zmiňoval minule. Nacismus bezesporu z hlediska třeba Heydrich Jare je nesrovnatelná vlastně s ničím. A tam skutečně to popravování celých rodin je jako naprosto děsivé. Jo? Ta hrůzovláda, o které jsme mluvili po příchodu Heydricha a potom po atentátu na Heydricha. Na druhou stranu komunisté v něčem nacisty předstihli, a to je v tom konstruování procesu. To znamená, procesy byly vedeny částečně proti lidem, kteří byli v nějakém třetím odboji. To znamená, skutečně existovali lidé, kteří chtěli proti komunismu bojovat. Obvykle, prosím vás, ti lidé počítali s tím, že komunismus je natolik absurdní, že tu nemůže dlouho vydržet. To byla taková ta představa, která se neustále opakovala mezi těmi lidmi. Na jaře přijde jako válka, Američané nebo někdo, a bude po komunismu. No, to znamená, ti lidé se většinou připravovali do toho odboje, nešli s tím, že tady bude 40 let komunismus. Oni si mysleli, že na jaře to praskne. Jo, to jsou všechny možné letákové akce a zakládání odbojových skupin na venkově. Oni si představovali, že to je otázka týdnu nebo maximálně několika měsíců. Kdyby tušili, že to tady bude na desítky let, tak by drtivá většina těch lidí do žádného odboje samozřejmě nešla. Možná by se pokusili emigrovat, ale většinou by se nějak přizpůsobili. A komunisté, kteří samozřejmě si uvědomují, že velká část těch lidí je jim nenakloněna, nemluví o tom, že samozřejmě tady je i velký moment pomsty. Jo, je to taková ta pomsta, nejenom, že vám zkonfiskujeme majetky, my předtím chudí, my ti, co jsme neměli nic za první republiky, tak kopnout továrníka do zadku anebo ho zavřít prostě do Jáchymova, to je velké pokušení, pokud jste byli chudý dělník, jo, ve 30. letech. A zároveň je potřeba dostat za katr i lidi, který třeba vlastně žádnou činnost nevyvíjejí. A dalším motivem je získat otroky, v podstatě používám záměrně to slovo, pro výrobu, do které nikoho dobrovolně nedostanete. Sovětský svaz tlačil obrovským způsobem na těžbu uranu. Uvědomme si, rok 49 Sovětský svaz vyrovnal to, co uměli už Američané vyrobit jadernou zbraň, kterou Američané použili na konci války. Sověti získali do značné míry díky špionáži v roce 49. Teďka potřebovali obrovské množství toho uranu. A Československo mělo jednu z největších nalezišť, Jáchymovsko nebo Bitýs na Příbramsku. A jenomže tam, prosím vás, nedostanete tisíce nebo desetitisíce civilních dělníků, jo? Když jako nechcete, aby ty lidé zemřeli na leukémii poměrně brzy. Vy tam ty lidi musíte dostat násilím. No a tolik odbojářů zase není skutečných. No tak je potřebujete vyrobit. To znamená, začínají se konstruovat, proto vykonstruovaný proces. Konstruují se procesy, konstruují se fiktivní skupiny, které mají být jakoby protikomunistické, aby mohly být zavřeny. A z těch lidí potom už máte ty
ty desetitisíce, celkově se hovoří až o 250 000 lidí, kteří prošli nějakou formou, byť třeba na pár měsíců lágry. To znamená, tady máme obrovské množství, většina rodin v širším okruhu rodinném by našla někoho, kdo tím režimem byl nějak postižen. Teď mluvím se vyloženě o újmě na svobodě nebo na životě. Jo? Nemluvím samozřejmě o konfiskacích a tak dále, které postihly, nebo JZD, jo? To, že jdu jakoby dobrovolně do JZD, je samozřejmě absurdní. Jo? Nikdo tam dobrovolně nešel, nebo drtivá většina lidí, kteří měli nějaký majetek, tam dobrovolně nešli. A velkou skupinou, proti které se uplatnila tato metoda, čili konstrukce, vykonstruovaný proces, tak jsou ti předúnoroví politici a tady asi na prvním místě bychom mohli jmenovat jedinou popravenou ženu, proto je Milada Horáková mimo jiné proto, je tak známá. To se mi teďka nějaká studentka právě ptala, proč zrovna Milada Horáková. No je to jediná popravená žena za politiku. Jo? Těch mužů popravených u nás bylo kolem 250, nějaký 243. Teďka jsou tam velké debaty, kdo tam spadá a kdo ne, protože tam jsou tam i různí agenti komunističtí, kteří nakonec byli zlikvidováni také, ale sami vlastně navezli některé lidi do toho jakoby odboje. A takže to je debata. Jinak prosím vás, to samozřejmě není konečný počet mrtvých v době komunismu. Jo? Mluvíme o lidech, kteří se dostali k soudu a byli odsouzeni k smrti a popraveni. Ti lidé, kteří byli ubiti při výslechu, kteří byli zavražděni, kteří zmizeli neznámo kam, kteří byli odvlečeni do gulagu, kteří zahynuli na hranicích, o těch nemluvíme teďka a dostali bychom se samozřejmě řádově do tisíců. Jo? Ale jako před soudem a k trestu smrti a popravených bylo 200 kolem 250 mužů a jedna žena. A to byla tedy Milada Horáková a u ní rozhodně můžeme mluvit o konstruktu. Je to vykonstruovaný proces a já tady teďka přiblížím osudy Milady Horákové a pak se dostaneme vlastně k samotnému procesu a k tomu, jak dopadly ostatní nebo řada dalších těch předúnorových politiků. Jak Milada Horáková byla ročník 1901, to znamená popravina byla v 49 letech, jako mladá žena, a pocházela z Prahy, rozená Králová, vzala si doktora Horáka, který byl odborníkem v zemědělství, významným úředníkem a občas se objevila, dokonce jsem objevil někde v životopisu zprávu, kterou ale třeba Zora Dvořáková, historička, dementuje a rozporuje, že byla jako studentka součástí toho davu, který zbořil Mariánský sloup. A to prosím vás vzniklo mnohem později, té Sauerovy skupiny na Staroměstském náměstí. To si myslím, že se dá celkem vyloučit. Ale občas se tyhle zprávy objevují. Kdybychom měli mluvit o lidech, kteří velmi formovali Miladu Horákovou, tak já jsem některé z nich vybral. Možná ještě než se k ním dostanu, velmi ovlivnila v jejím jakési velké empatii a k také velké snaze pomáhat ženám, ale také chudým. Jo. Takové jako velmi silné sociální cítění, které se projevovalo celý její život, sehrály roli možná i osud její rodiny. Ona v dětství, její rodiče ztratili dvě děti, vlastně zemřeli na spálovou angínu a na tuto nemoc zemřela málem i sama Milada Horáková, později se z té nemoci dostala, ale bylo to jako velké rodinné trauma. Jo? Ale mohlo to předurčit do určité míry i jako její empatii a vlastně nějaké vztah k dětem a k ženám. Kdybychom se podívali na ty osobnosti a dokonce ona to sama zmiňuje u procesu, on tam vlastně, když má závěrečnou řeč, ten devátý den, tak ona tam zmiňuje, kdo formoval její názory. A prosím vás, ten proces já velmi doporučuji, je ke zhlédnutí všech 9 dnů, 9. den už je teda pouze vynesení rozsudku, na České televizi. Když si dáte na České televizi proces H, tak tam budete mít hodinové sestřihy
z těch 9 dnů. Velmi doporučuji, jsou tam projevy jednotlivých obžalovaných, je tam samozřejmě ten Urválkův projev a dalších prokurátorů a tak dále. Ta atmosféra na vás teda dýchne hrůzostrašně. Mezi ty osobnosti, které jsem tady vybral, bez sporu na prvním místě ona vnímala Tomáše Garrigua Masaryka. A to včetně těch jeho okamžiků z doby předprezidentské, o kterých jsem mluvil, kdy dokázal stát v podstatě proti všem v době Hlzneriády nebo boje o rukopisy. Čili ten jeho boj za pravdu až teda téměř v hranici sebezničení, tak Horákové on mládí imponoval. Rozhodně by tam patřil i Edvard Beneš, kterého ona zmiňovala a se kterým sdílela dokonce, a to jeho kolegyně ze strany, Milada Horáková vstoupila do Národně socialistické strany, jejíž členem byl i Edvard Beneš, vlastně byl k tomu do značné míry denuncen, jak jsem minule vysvětloval, nebylo možné, aby bezpartijní byl v některých vládách, ale také by tam patřila Františka Plamínková, která je zakladatelkou v podstatě žeckého hnutí už v době Rakouska a velmi se angažovala v boji za práva žen a stává se Milada Horáková její spolupracovnicí a dokonce se stává její spolupracovnicí později nejenom teda v době první republiky v rámci teda ženského hnutí a když Milada Horáková pracovala na magistrátu v sociálním odboru před i po válce, tak její spolupracovnicí před válkou byla právě Františka Plamínková a především za války obě dvě se staly a Františka Plamínková samozřejmě dříve a aktivněji a na ní byla navázaná právě Milada Horáková součástí odboje především v rámci petičního výboru Věrně zůstaneme. To je jedna z těch velkých odbojových organizací mimo politické ústředí a obranu národa, jak jsem o tom mluvil minule v souvislosti s Eliášem. Jinak Františka Plamínková byla zatčena v roce 1942, byla popravena v Kobylisích vlastně na tom samém místě jako generál Eliáš, jak jsme o tom mluvili minule. A třetí nebo čtvrtou takovou velkou osobností pro Miladu Horákovou byl Petr Zenkl. No, všichni asi znáte tady od Palmovky k Bulovce Zenklovu třídu. On byl primátorem, ministrem a byl to také hlavní představitel strany národně socialistické, který později odešel do emigrace a stává se jednou z hlavních postav komunistické emigrace, vlastně protikomunistické. A také to je člověk, se kterým Milada Horáková udržovala určité kontakty v době po únoru 1948 a v rámci procesu proti její skupině, tak to bude jeden z hlavních bodů obžaloby, že ona udržuje kontakty s velezrádným Petrem Zenklem, kterému se teda podařilo emigrovat krátce v těch únorových dnech. Jinak Milada Horáková byla za války zatčena za spolupráci s tím petičním výborem Věrní zůstaneme v roce 40. Rok strávila na Pankráci, 2 roky byla v Terezíně, tam potom tradují různé až pověsti, údajně byla na stejné celé jako Gavrilo Princip, atentátník na Františka Ferdinanda d'Este, který tam teda zemřel v roce 1918, jo, ale v té malé pevnosti v Terezíně a ve vězení krátce seděla i s matkou bratří Mašínů. A později, když Mašínové vysvětlovali ty svoje poměrně drsné kroky v 50. letech, tak kromě toho, že jejich rodinným přítelem byl Heliodor Píka, popravený, tak rodinnou přítelkyní jejich matky byla Milada Horáková, to znamená, oni později vysvětlovali ty svoje kroky, mimo jiné i tady tím jako rodinným zázemím. A později strávila další roky ještě ve vězení v Mnichově, nedaleko Mnichova tedy, a byla odsouzena nejprve, respektive byl navrhován trest smrti, nakonec ten návrh byl vlastně změněn na žalář 8 let. Čili trest smrti první, kterému čelila, byl už za nacistů, nicméně nacistům se nepodařilo prokázat jako plnou šíři těch obvinění. Za nacistů to nebyl teda vykonstruovaný proces. Ona skutečně byla souzena za svoje odbojové kroky, které činila
Ale nakonec to neshledali natolik závažným a dostala 8 let. Jo, to je jako pozoruhodný vlastně od komunistů, aniž by vyvíjela nějakou větší činnost. Ona teda vyvíjela činnost. Jo. Zase netvrdím, že nedělala nic. Jak říkají komunisté, něco udělat musela, jak říká soudružka, jak se jmenuje, teď si nespomenu na jméno té komunistické poslankyně, že Nada Horáková byla po zásluze potrestána, protože něco udělat musela. Tak to jistě, jo? Ano, nějakou činnost rozhodně s komunisty nesouhlasila, ale rozhodně to nebylo na trest smrti, to je samozřejmě zcela absurdní. Tak, po válce ona znovu se vrací na ministerstvo sociální práce, spolupracuje s Petrem Zemklem, stává se poslankyní za Národní socialistickou stranu a po únoru na protest proti změnám, které tady jsou zaváděny, se vzdává mandátu a tím v podstatě se připravuje, dalo by se říci, o imunitu. Prosím vás, ona by nebyla nic platná. Jako někdy se o tom mluví, že tak jako unáhleně se připravila o minulý, jako myslím, že tohle bylo komunistům úplně jedno a odsoudili by jí imunita, neimunita. Ale samozřejmě jim to částečně usnadnila a byla tedy, začal ten proces, že jo, především tedy rok 50, kdy teda byl završen potom v polovině roku. Jinak pro samotné obvinění mám tady možná mnozí poznáte faru ve Vinoři a víte dobře, že je tam taky jako deska pamětní věnovaná Miladě Horákové, ale třeba i Vojtovi Benešovi, což byl bratr prezidenta Beneše a řadě dalších. Prosím vás, o co šlo? Milada Horáková patřila k lidem, kteří po únoru 48 iniciovali samozřejmě nějakou činnost. Nemělo v žádném případě jít o nějakou činnost odbojovou typu mašíny nebo o nějakou odbojovou činnost typu obrana národa za druhé světové války. Od toho byla ona tady poměrně jako jasnou realistkou, věděla, že tento typ činnosti v dané situaci nemá valného smyslu. Ale přece jenom snažila se domluvit na nějakém společném postupu politiků nekomunistických předúnorových. To znamená, ona iniciovala schůzku, kde se měli sejít někteří politici z národních socialistů, některých sociálních demokratů, ti, kteří nebyli součástí toho slučovacího sjezdu pozdějšího lidovců a tak dále. Někteří, byla tam spojka na vlastně ty kruhy kolem třeba prezidenta Beneše, Vojta Beneša podobně, jeho bratr. A mělo se tady dohodnout nějaká komunikace se Zemklem a se zahraničním odbojem. Jo? To znamená, určitě tady nějaká činnost byla a můžeme mluvit o tom, že Milada Horáková plánovala nějakou formu koordinace kroků nekomunistů. No, nicméně, ten proces, který později proti ní byl veden, tak nese jasné prvky konstruktu už z toho důvodu, že se zde objevují lidé, kteří spolu nemají v podstatě mnoho společného. Jo? Když se na to podíváte, na ten seznam, tak hlavní obviněnou byla doktorka Milada Horáková, ostatně obvykle se udává vždycky jméno toho hlavního obviněného a společníci a spol, jo? Čili doktorka Milada Horáková a spol, proces proti Spikleneckému centru. No a někdy ty procesy, ty vykonstruované, připomínají, jako když pejsek a kočička vařili dort, že se do toho nacpe leckdo a z těch lidí se udělá v podstatě umělá skupina, která ale jako v podstatě nikdy neexistovala. Když se na to tady podíváme, tak to je naprosto nesourodá skupina lidí. Jo? Tak máme tady doktorku Horákovou, národní socialistku, předsedkyni ženského hnutí, poslankyni a tak dále. A pak tady je Záviška Landra například, což byl předválečný komunistický novinář, který byl vyhozen ze strany, protože nesouhlasil s procesy ve 30. letech. Když probíhaly procesy, první vykonstruované procesy
v této době v Sovětském svazu, tak Záviš Kalandra odmítl tu podobu. Tam prosím vás totiž jedna zajímavá věc. V té době, v těch 30. letech, v době toho velkého teroru, 34 až 38, kdy jsou statisíce miliony mrtvých, miliony lidí v gulagu, to si jako vůbec neumíme představit. Já jsem tady říkal 245 mrtvých za celá 50. léta v Československu. To je v Rusku za dopoledne. Celé ty 4 roky, každý den, stovky, tisíce. Jo, to si jako vůbec neumíme představit, co se dělo tam. A samozřejmě Kalandra toto odsuzoval. A on odmítal mimo jiné i ten princip, který zde byl akademikem Vyšinským, což je hlavní prokurátor moskevských procesů, který razil, který ani dneska by samozřejmě vůbec nemohl obstát. Bylo řečeno, že k odsouzení stačí přiznání. Jo, když se někdo přizná, tak to asi spáchal, tím pádem už nepotřebujeme jiné důkazy. No to je, prosím vás, absurdní nesmysl, protože celý proces potom se zredukoval na vynucení přiznání. A vynutit přiznání pro státní bezpečnost není problém. Jo, zná kohokoliv seberete, tak za pár dnů vám přizná, že plánoval atentát na vlastní matku. Jo, a podpřísáhne vám to u soudu, aby už to umučení nepokračovalo. Tímhle s tím způsobem probíhaly sovětské procesy a potom ty procesy u nás. Jo? Za dozoru, hlavně od roku 50, za dozoru sovětských poradců. Takže Záviš Kalandra je komunista, novinář, kterého tam komunisté přimíchali proto, že tam prostě potřebovali mít rozvětvené spiknutí. On byl trockista, on je obviněn z trockismu, takže je to trockistické centrum mimo jiné. Jo? A což je úplně bizarní, jako spolu mnoho společného neměli. Já jsem Záviše Kalandru už jednou zmiňoval. Jestli si vybavujete, když jsme mluvili o svatém Václavu, tak jsem říkal, že on byl zároveň také vědec, Záviš Kalandra. Tak jeho teze byla to, že Václav a Boleslav je tatáž osoba. Václav, Víceslav, Boleslav, Víceslav. Jo? Takový ten pozoruhodný konstrukt o 10. století, kde pochází od Záviše Kalandry. Pak tady byli lidé jako Oldřich Petzl, což byl továrník, to byl majitel dolů, čili představitel těch poražených tříd, ten kapitalista. Pak tam byl Jan Buchal, což byl sice také národní socialista, byl to strážmistr z Ostravska a další. To znamená, jsou to lidé, jejichž vazby jsou velmi jemné. Byl v tom procesu odsouzen třeba i otec herce Jana Přeučila. Byl František Přeučil, dostal do životí. Ten si oddechl, říkal, pak se vzpomínal, když nedostal trest smrti. A v tomto procesu byli teda odsouzeni tom hlavním 4 lidé k trestu smrti a celá řada lidí k trestu odnětí svobody na doživotí a na mnoha desítek let trvající tresty. Milada Horáková byla popravená teda 27. června 1950. Tady jenom pro vaši představu, do roku 54 se popravovalo takovým jako specifickým způsobem, že my známe takové ty popravy třeba z dob Rakouska nebo z dřívějších dob, kdy člověk, pod ním se propadla podlaha a vahou vlastně toho těla, tomu člověku se zlomil vaz, případně ještě kat pomohl toho člověka, když se na něj pověsil vlastně, tak ten vaz se zlomil a ten člověk okamžitě v podstatě ztratil vědomí. To znamená, toto nebylo na začátku 50. let. Ti lidé byli vytaženi oprátkou vlastně nahoru, to znamená, nebyl tam ten pád. Ta váha těla nesehrala takovou roli a ti lidé se dusili dlouho. Já jsem osobně, protože jsem o tom kdysi psal o řadě procesů, tak jsem měl v rukou dokumenty vlastně z poprav a tam byly zápisy, kdy poprava proběhla třeba ve 4.04 ráno, smrt nastala ve 4.17. To znamená, tam je nějakých 10-15 minut prostoj mezi provedením popravy a tím pomalým dušením v podstatě toho, než lékař konstatuje smrt. Ta smrt musela být mimořádně krutá, včetně takových věcí, kdy tam chodili na vstupenky lidé,
Prokurátoři tam chodili samozřejmě, ale i řada lidí ze státní bezpečnosti a jsou známy dokonce, vím, že Willem Heil uváděl, že v některých případech dokonce jako bylo glosováno vtipně, že těm lidem během té popravy třeba povolili svěrače a podělali se v podstatě. A oni to, z toho dělali legraci, to je ministr, nebo je to doktor a prostě teďka se tady před náma podílala, byla z toho velká legrace, jako naprosté ponížení člověka i vlastně ta nenávist, která vedla až za hrob. U Nelly Horákové ta poprava byla ještě o to krutější, že ona šla na řadu až jako čtvrtá, to znamená, ti muži byli popraveni před ní a ona vlastně čekala na to, až půjde jako poslední. Ty popravy proběhly na Pankráci, je tam dneska na tom místě s trnovou korunou, tady kříž a místo, kde vlastně ta poprava probíhala. Hlavním prokurátorem v procesu Josef Urválek, podobně jako v procesu se Slánským, případně Ludmila Brožová Polednová, kterou zase znáte, je to žena, která žije pak ve věznici ve Světle nad Sázavou, si ke stáru odseděla krátkou dobu. Někdo to kritizoval, že babička nad hrobem je nucena tady jako k takovému ponížení k závěru života. Tak jistě je smutné, že ti hlavní viníci potrestáni nebyli, ale ona jako zcela dobrovolně se stala soudkyní. Byla to taková ta rychlokvaška. Prokurátor Urválek byl právník samozřejmě se vzděláním, který později udělá velkou kariéru u řady soudů a dokonce se stane předsedou nejvyššího soudu. Ale Brožová Polednová byla absolventkou dvouletého kurzu pro dělnice, jo, a stala se prokurátorkou. Ale když pak posloucháte ty její projevy, které jistě, jako ona byla kolečkem v soukolí, no, ale ne každý to jako kolečkem v soukolí byl i dozorce v Osvětimi, který to dělat nemusel a podobně. Jo, takže bychom takhle dospěli k tomu, že jako podejme si ruce, co jsme si, to jsme si, a to jistě takhle úplně jednoduché není. A hlavně to odpuštění, jeho by se měli jako to odpuštění by měli dávat ti lidé, kterým bylo ublíženo, a ne my, kterým se nic nestalo. Takže to, myslím, že se to na to rozhodně nevztahuje. A k samotnému procesu, to je věc obecně známá, po té, co byla Milada Horáková odsouzena k smrti, byla žádost, ona odmítla teda žádost o milost, nicméně žádost o milost podává její rodina a zároveň o milost žádají mimořádné osobnosti, včetně Alberta Einsteina, kterou osobně adresoval prezidentu Gottwaldovi, nebo Winstona Churchilla, jo, který osobně a další Theodora Rooseveltova a podobně. Nicméně Gottwald nevyhověl té žádosti o milost a Milada Horáková tedy byla popravena. Ještě pro zajímavost, obvykle známe takzvané hlavní procesy. Vždycky, když máte nějaký proces s názvem, tak tam je jasný proces Horáková, Slánský a tak dále. Ale oni mají takzvané následné procesy. V tom hlavním procesu je většinou tak 10, 12 do 15 lidí. Tam jsou ty tresty smrti a ty velké rozsudky, ale následují další procesy. V případě Horákové se to nazývá akce střed, a nebo centrum, a tam bylo dalších 35 následných procesů. Jo? Obžalováno 639 osob, celkově 10 rozsudků smrti, nejenom 4, 48 doživotních trestů a všechny ostatní další tresty. V tomto procesu upozorňuji, že jde proces Horáková a spol, jo? To je jako, tak je přes 7800 let vězení. Jo, takže jako těžko představitelný. A to třeba proces se Slánským byl ještě větší, jo, nebo Babice. Takže vidíte, že ty procesy byly skutečně obrovské, s velikými dopady. Problém máme s tělem, respektive s místem, kam byla pohřbena Milada Horáková. My to nevíme. U některých významných představitelů, u kterých se komunisté obávali, že by se místa jejich spočinutí mohla stát místem nějaké trizny, nějakého místa setkávání, známe to pak z doby, že třeba Jana Palacha později a podobně, tak nedali vůbec vědět, kde ta těla jsou.
Některá těla, dokonce třeba u Rudolfa Slánského, to tělo bylo rozsypáno u silnice za Prahou někde do Škarpy. V tomto případě je několik svědectví, kdy lidé z krematoria Strašnice tvrdili, že tu její urnu v 60. letech drželi v ruce. Nicméně, prosím vás, najdete několik náhrobků Milady Horákové. Jeden z nich je na Ďáblickém hřbitově, takhle vpravo nahoře vidíme, tam velmi, prosím vás, doporučuji zajít na procházku. Je to ten hřbitov, kde vzadu vlastně, dneska to tam vypadá velmi jako upraveně, ale za komunistů to bylo zarostlý vlastně roštím, až u zdi vlastně na konci hřbitova. Jsou tam hromadné hroby z doby protektorátu, čili ty lidi, kteří vozili z Kobylis, včetně prosím vás, těch sedmi parašutistů z Cyrila a Metodě, ti jsou tam také hozeni do díry, bez hlav. Ty hlavy zmizely někde v Německu v Lihu a na univerzitě někde a pak po válce zmizely. Jo? Ale jsou tady pohřbení teda lidé z protektorátu a jsou tam, pravděpodobně tam je většina lidí popravených v 50. letech. Je tam i velmi smutných zbytůvek malých dětí, protože řada vězenkyň z 50. let, které porodily na celách, nebyla jim dána žádná péče, ty jejich děti umřely. I v 60. letech byly třeba po porodu necháni některé vězenkyně porodit bez kontaktu, bez asistence na celé a ta matka tam byla nechána, až to dítě zemřelo. A tyto děti jsou pohřbeny tady v hromadném hrobě taky. A jsou tady lidé z 50. let. Ale zároveň se nedávno ukázalo, že zřejmě až desítky různých úren nebo prostě popela byly převezeny do krematoria Motol. A ukázalo se, že na hřbitově vedle motolského krematoria je velké pohřebiště pravděpodobně desítek nebo dokonce možná až přes 100 lidí zavražděných v 50. letech je zde. To znamená, a tam je také náhrobek, vlastně vztahující se k Miladě Horákové. A pak máme ve Strašnickém krematoriu náhrobek Milady Horákové a potom máme Miladu Horákovou tady vlevo, což je na Slavíně. Jo, takže vedle kostela Petra a Pavla, tak je tady taky jakoby fiktivní hrob Milady Horákové, tam samozřejmě ona tam neleží a nikdo neví, kde leží. Doporučuji tam místa navštívit, myslím, že dneska jsou jako vkusně a zajímavě udělané. Tady vlevo máme ty náhrobky v Motole, vpravo Strašnice. Tak. Jinak její manžel, doktor Horák, tomu se podařilo emigrovat. Tam se očekávalo, že ona by mohla dojet s dcerou za ním, to se samozřejmě jí už nepodařilo a dcera se později přes Červený kříž dostává na západ po nějaké době. Jinak k těm dalším politikům pronásledovaným, tak já jsem tady vybral opravdu ty nejznámější, jinak mohli bychom desítky a desítky dalších, mohli bychom pokračovat. Já jsem tady vybral ty asi nejproslulější, kteří byli i premiéry třeba, takže tady uprostřed máme premiéra, o kterém jsem už mluvil, Rudolfa Berana, ale vpravo je Monsignor Šrámek, jo, kněz katolický, předseda Lidové strany, ministr na řadě postů za první republiky, schopný politik, muž kompromisu, který se za války stává dokonce premiérem exilové vlády, čili premiérem v Londýně. V podstatě pravou rukou Beneše a Jana Masaryka, tak je Monsignor Šrámek, který pochopitelně končí v lágrech. Vlevo dole Prokop Drtina, ministr spravedlnosti, který se pokusil zachránit útěkem v těch únorových dnech, kdy skočil z okna. Někdy se uvažuje o tom, že se pokusil o sebevraždu teda spíše, jo, než by to měl být útěk. Nicméně přežil, zlomil si obě dvě nohy a poté, co byl uzdraven, tak skončil vlastně na celá 50. léta ve vězení. Dalším premiérem by mohl být Jan Syrový, že jo, to je ten Žižka. Dalším, tady vlevo nahoře, zajímavá postava, to je trošku ještě zase jiný příklad, Bohumil Laušmán, což byl vrcholný představitel sociálních demokratů, kterému se podařilo emigrovat na západ v době těch únorových dnů, ale byl navštíven ve Vídni dvěma agenty státní bezpečnosti, kteří se vydávali za emigranty a chtěli nějak pomoci a každopádně on s nimi byl uspán a byl tajně převezen
v kufru vozu přes hranice a tady byl odsouzen a skončil v lágru. Takže to byla klasická metoda. Vedle vojáků, politiků máme další velkou skupinu v těch 50. letech, a to jsou představitelé církve. Tam ty důvody jsou zcela jednoznačné. Za prvé církev, bylo jasné, že velkou část církve se nepodaří zlomit. Jo, jednak to byli poměrně inteligentní protivníci těch marxistů. Zároveň to vlastně splňovalo to všechny podmínky pro špionáž a velezradu, protože oni měli vedení v podstatě mimo stát, tím, že teda hlavním představitelem té organizace je papež ve Vatikánu, což je úhlavní nepřítel, tak je jako na bílé dni, že bychom mohli leckere vysoké preláty obvinit z vyzvědačství ve prospěch cizí mocnosti. Jo. Týkalo se to samozřejmě i kardinála Berana, který byl držen dlouhou dobu v internaci, v podstatě neznámo kde. Později se mu podařilo odejít do Říma. Jako vůbec asi nejznámějším příkladem, jistě bychom našli spousty dalších, a zrovna tady v naší skupince nemusím ty příběhy asi ohledně pronásledování církve příliš připomínat, ale všichni známe Josefa Toufara. Já bych doporučil ty knihy Miloše Doležala, které jsou vynikající. Mně osobně se nejvíc líbila z těch toufarovských, že já jsem vám minule připomínal toho Čurdu z Líny, ale z těch toufarovských mám nejradši tuto a ta uprostřed, a to je Krok do tmavé noci, jo, která na rozdíl od té první knížky, podařilo se Milošovi dohledat ještě řadu dalších fotografií a dokumentů a svědectví a dokonce zázrakem nalezl na faře při přestavbě střechy nebo půdy se nalezla krabice s pozůstalostí Toufara, včetně jeho korespondence i z roku 48 a 49, a to jako staví zase do nového světla řadu, vůbec tu jeho osobnost. A takže to velmi doporučuji. Jo? A zajímavé jsou osudy tady toho, tady ten obrázek vlevo dole, který dřív byl interpretován, že je tam vyfocen prokurátor Čížek, který patřil mezi prokurátory v tom vlastně chystaném procesu s Toufarem. A u Toufara, předpokládám, že nemusím teda připomínat ten čížovský zázrak z adventu roku 49, kdy komunisté se snažili za ten takzvaný zázrak, který Toufar sám neviděl, ale vidělo ho 19 jeho farníků, tak se snažili zneužít na komunisté proto, aby vlastně vytvořili velký proces proti církvi, do jehož čela by postavili právě Toufara, jakožto agenta Vatikánu, který záměrně hýbal křížkem. Ten pohyb křížku dodnes není vysvětlen, nechme teďka stranou debatu, jestli šlo o zázrak, nějaké davové vidění nebo provokaci státní bezpečnosti. To my samozřejmě nevíme, ta provokace státní bezpečnosti doložit nejde. Ale co doložit jde, je, že skutečně oni tady toho chtěli využít. Chtěli toho využít a chtěli z Toufara, který byl o rok mladší než Milada Horáková, on byl ročník 1902, čili 48-letý kněz, v plné síle. On to byl sedlák původně. On šel na gymnázium až asi, já nevím, 26 letech, až jako dospělý muž, až poté, co zemřel jeho otec. A on šel studovat do primy, jako dospělý muž, mezi ty primánky, aby mohl jít studovat potom bohoslovectví a tak dále. Čili to byla taková vazba, takový sedlák. A on po měsíci věznění, z něj byla naprostá troska a vlastně umírá. Začen je 28. ledna 50 a umírá 25. února 50 na druhé výročí vítězného února takzvaného. A na této fotografii vlevo dole je přímo Toufar. Den před smrtí. Oni totiž jeli s Toufarem natáčet film Běda tomu, skrze něhož přichází pohoršení. Doporučuju, na YouTube to je celý. Je to tam mimořádně nechutná záležitost. Je to propagandistický film z 50. let a Toufara tam dovezli v podstatě v krvavém pytli jako trosku, navlíkli ho do oblečení kněžského a zezadu ho přidržoval prokurátor, aby nespadl. Nohy měl na spaných papučích, rozstřižených, protože měl tak nateklý, že nemohl ani do nich nohy nacpat. Nemohli mu dát normální boty. A tady z toho, tady měl natáčet, jak hýbe
hýbe tím křížkem, což vlastně nešlo vůbec zkonstruovat, takže v tom filmu zatím s tím křížkem hýbe někdo, kdo tam je schovaný za oltářem. No je tam spousta naprostých nesmyslů, nicméně Toufar na následky mučení umírá 25. února a umírá ve stejném domě jako o 19 let později Jan Palach. To je jako naprostá neuvěřitelná schoda. V Legerově ulici, že jo, na magistrále, jsou tyto z grafita, vlastně to umělecké dílo Josef Toufar a Jan Palach v bývalém Borůvkově sanatoriu, tak umírá. Dříve to bylo jakoby takový VIP nemocnice pro potentáty, kam převezli Toufara vlastně a Jan Palach tam umírá jako na popáleninovém centru o 19 let později. Nicméně pro komunisty to dopadlo vlastně špatně, protože tím, že oni si utloukli hlavního podezřelého, tak nemohli vlastně udělat ten velký proces v čele s Toufarem, ale oni si poradili, čili následoval proces takzvaný Machalka a spol. Byl to proces s představiteli řádů, byli tam lidé jako augustiniáni, právě Augustin Machalka, nebo tady na obrázku vlevo nahoře, nebo Bohumil Vít Tajovský, byl tam jezovita Kajpr, kněží jako, že, potom, že řada těch kněžích později vlastně, tak těch jmen, která budete znát, kteří se dostali na dlouhá léta, Mádr, Josef Zvěřina, Brajto a další, Bonaventura Bouše, spousta jmén, které znáte jako z těch dějin Československé církve. Jinak kněží, na rozdíl od vojáků, kteří většinou byli dislokováni na Mírově, tak kněží kromě Jáchymovska a jiných oblastí, tak byli hodně v Leopoldově. Jo, Leopoldov. To Leopoldovu na Slovensku obdoba Terezína nebo Josefova. Byla to stará pevnost a říkalo se mu vyhlazovací tábor. Vyhlazovací tábor to nebyl teda ve smyslu, že by tam byly plynové komory, ale ti komunisté se netajili tím, když tam ti lidé přijeli, ti vězni, že tam odsaď nevyjdou živí. To znamená, a skutečně do roku 53 to bylo naprosto šílené. Zima, hlad a mnoho lidí zemřelo hlady nebo bylo umláceno. Samozřejmě během takovéhoto trochu oteplení politického ve druhé polovině 50. let i ten Leopoldov se stává o něco snesitelnějším místem. A pak také procesy s biskupy, třeba tady ještě pán Trochta a další, teďka nemůžu připomínat. Tento proticírkevní tažení se vedlo i proti řádům. Samozřejmě komunisté nemohou zrušit řády, to může pouze papež, ale můžou zrušit kláštery. Čili ty řády, které působily u nás, kláštery byly zrušeny ze dne na den, takzvané akci K, na začátku března 50. Jo, čili krátce po vraždě Toufara. A vznikají tady internační kláštery v Broumově a v Želivě, jo, čili Broumov, benediktínský velký klášter a premonstrátský v Želivě. Nicméně většina těch mnichů později odchází do civilu a obvykle zůstávají teda jakoby tajnými řeholníky, ale jsou teda v civilních zaměstnáních. Zajímavé je, že ten postup proti ženským řádům byl o něco pomalejší a méně razantní. V žádném případě, že by nějak fandili komunisté Jeptiškám, ale z čistě praktických důvodů oni měli více, řekněme, těch charitativních činností, péče o přestárlé, péče o mentálně postižené, péče o různě tělesně postižené, kteří ti lidé byli, že v době komunismu, si pamatujete, byli v podstatě zavíráni v ústavech, nikdo je téměř nemohl spatřit. A v tomto směru ty řádové sestry sehrávaly samozřejmě velmi významnou charitativní činnost a komunisté se neodvážili úplně zrušit. Samozřejmě zrušili školské řády, jo, tak to znamená sebrali Jeptiškám možnost působit na děti zdravé, tím, že jo, vzali tu výuku. Ale od ještě řadu let v době komunismu mohly ty Jeptišky působit v těchto provozech, kde nechtěl nikdo pracovat. Jo, nebo bylo sehnat tam kvalifikovanou pracovní sílu, bylo mimořádně komplikované. Vůbec nejpočetnější skupinou byli kulaci. Kulaci neboli vesničtí boháči. Já jsem tady dal příklad babice,
což je případ, kde skutečně došlo teda k vraždám tří komunistických funkcionářů. Dodnes se neví vlastně pořádně, jak to bylo, protože je pravděpodobné, že ten vrah byl buď agentem státní bezpečnosti nebo blázen. Nicméně tento proces, tato akce byla zneužita. Existuje k tomu spousty literatury a Miloš Doležal ostatně udělal, když si to zadáte prosím vás do Google, tak Miloš Doležal vytvořil a na stránkách totalita.cz podle mě jsou odkazy na všechny díly, asi desetidílný seriál o babicích, velmi, velmi dobře udělaný, včetně výpovědí lidí, kteří v tom procesu byli odsouzeni, nebo rodinných příslušníků těch popravených. A je tady obrovský zátah, celkově v hlavním procesu 7 poprav, ale celkově asi 14, kdybychom tam spočítali, nebo 11, kdybychom tam započítali ty vedlejší procesy a kolem 300 lidí na dlouhé roky do vězení. Princip byl jednoduchý. Bylo potřeba založit jednotná zemědělská družstva a donutit lidi, aby dobrovolně šli do JZD. No ale to prosím vás, kdo by tam chodil dobrovolně, jestliže jste tady rodina, která má 300 let statek, 20 hektarový a 20 hektarů, sice vás označí komunisté za vesnického boháče, ale ti lidé byli mimořádně pracovití, od rána do večera pracovali a samozřejmě nažně si brali nějaké nádeníky, kteří se nechali najmout, ale dostali zaplaceno, jo? Znamená, jako dobrovolně ti lidé šli pracovat, aby měli práci a z těchto lidí byli uděláni vesničtí boháči, to slovo kulak, to pochází z ruštiny, že známe to ze 30. let, z té strašlivé kolektivizace na Ukrajině, kde zemřelo na hladomor později 5 až 6 milionů lidí, stejně jako v holokaustu. A u nás, v podstatě ten proces je jednoduchý. Jo? Vy potřebujete založit, zase doporučuju film Všichni dobří rodáci z roku 68, že ho všichni známe. A princip je jednoduchý, donutit ty lidi tam mít jakoby dobrovolně. A když nechtějí, tak je potřeba teda udělat nějaký preventivní proces, do kterého dáte místního faráře, protože v procesu v babicích byli popraveni tři faráři katoličtí. V hlavním procesu dva, následným ještě jeden. Dáte tam místní statkáře, nějakého odbojáře z doby války a ta se tak jako zamícháte, čili řekněme nějakou tu elitu na vesnici. Uděláte to tak, že třeba k tomu statkáři, kdy v době, kdy je na poli, tak tam přijdete a na zahradě mu zakopete zbraně. Tam je necháte 14 dní, aby ty drny trošku povadly. Pak tam přijdete za 14 dní i se svědky a děláte, že hledáte zbraně. A ty zbraně tam naleznete. Teďka svědkové vidí, že opravdu statkář tam měl zbraně, které se tam sice dali jako estebáci vy, nicméně teďka máte předmět doliční a můžete ho odsoudit za terorismus. Úplně podobné, velmi podobné to bylo s těmi řády. Předměty doličné u těch církevních, u těch řeholníků byly takové lavice naplněné samopaly, které oni údajně skrývali třeba ve zvonici kláštera, jo, nebo někde v hrobce, v kryptě, tak tam měli kulomety. Je to úplně absurdní, ale ten lid, že jo, ten dav, který to konzumoval v rudém právu, tak viděl, aha, tak oni faráři se tvářejí, ale měli kulomety schovaný. Že jo. A tímhle s tím způsobem vzbudíte nenávist poměrně snadno, nebo strach. A jestliže vám ve vesnici popravějí největšího statkáře, zavřou faráře na 20 let, a další tři kulaci jdou na 15 let do vězení a všechno jim seberou, no tak v ostatních 10 sedláků si dá velkýho majzla. A teď se ještě nedivte, že se jim tam moc nechtělo. Já to znám z vyprávění mýho pradědečka, který ho taky rozkulačili, tak říkal, že předsedu JZD dělal místní komunista, což byl největší opilec. Že? Takže jako ti, kteří rozhodně, jako kdyby do toho JZD jako hodlali jít, tak ale šéfem JZD byl Tlučhuba, který v životě sám nic nevypěstoval. Jo? K němu neměli žádnou důvěru, to znamená i z těchto důvodů, oni nevěřili tomu, že to může fungovat. Takže a kdybychom to spočítali, tak skutečně těch kulaků bylo zdaleka nejvíc. Jo? To byly řádově tisíce. A tady bych se zastavil u jedné věci. Mnohem jednodušší v těch 50. letech to měli vlastně muži, protože jich bylo zavřeno mnohem víc. Když já jsem se bavil s mnoha sedláky,
kteří se děli v 50. letech, a oni mi říkali, hele, to byla škola života skutečně, já jsem tady byl absolvent učňáků, že jo, zemědělského učiliště, dělal jsem, jezdil jsem na traktoru. A já jsem se dostal v Jáchymově na celu, měl jsem tam dva biskupy, měl jsem tam premiéra, měl jsem tam ministra a měl jsem tam několik univerzitních profesorů, jo, a továrníka. Jo. Jako, kde já bych se kdy dostal? My jsme tak chodili maximálně na pivo a honili jsme holky a já byl teďka najednou s takovou do společností, jo, a naučil jsem se neuvěřitelné věci. To znamená, tam to bylo, pro těch politických vězňů bylo tolik, že oni je nemohli úplně rozkouskovat mezi ty vrahy. V případě žen to tak nebylo. Když čtete vzpomínky, doporučuji Dagmar Šimková, byli jsme tam taky. Jedna z nejlepších knížek na téma 50. let. Těch žen samozřejmě nebyly tisíce, byly jich spíš desítky, možná stovky, ale oni je mohli rozesít po celé republice. A jedna z nejbrutálnějších věznic byly Pardubice. Takže tam se klidně mohlo stát, že univerzitní profesorka byla daná na celu mezi dvě vražetkyně a prostitutky, včetně toho, že tam mohly být různě znásilňované a tak dále. Jo? A byla tam sama třeba s ním, ale řada těch žen skutečně zešílela z toho, co se dělo v těch věznicích. To, takže v tomto směru ty ženy to měly svým způsobem těžší než muži. Už se musím chýlit k závěru, tak tady jenom možná několik zajímavých jmén, já je nebudu vyjmenovávat, samozřejmě byly jich desítky, ale řada intelektuálů, často spjatých s katolickým disentem literátů, Jana Zahradnička všichni znáte, historika Zdeňka Kalistu, literárního kritika Bedřicha Fučíka a další, kteří pochopitelně skončili na dlouhá léta v kriminálech. Nejbizarnější jsou procesy s komunisty, tady mám na fotce Laszlo Rajka. Rajk je generální tajemník komunistické strany Maďarska. A vlastně šlo, prosím vás, o to, že v letech 51 hlavně a 52 proběhla velká vlna takzvaných procesů s prvními tajemníky. V principu šlo o to, že ten komunismus se začal zadrhávat. Jo? Tak jako ukázalo se, že ten ráj na zemi, který byl slibován, nenastal. Naopak, jde to od 10 k 5. No jenomže jak to teďka vysvětlíte? Tak předtím jste mohli tvrdit, že za to můžou kapitalisti, jenomže kapitalisté už jsou popraveni, nebo jsou v Jáchymově, nebo emigrovali. Ten režim je zcela překopán. Komunisté už 3 roky prostě řídí ten stát až do poslední mateřské školy. A je to čím dál tím horší, ekonomicky, vůbec společensky. Kdo za to může, když všichni nepřátelé už jsou zbaveni moci nebo jsou po smrti? Tak se musí hrát vnitřní nepřítel. Přitom poctivý by možná bylo jako říct, hejte, tak my jsme se zmýlili, ty naše marxisticko-leninské argumenty byly bláboli, bohapusté, a jdeme od válu, jo, pojďme to zase vzít někdo jiný. Tak to je samozřejmě naivní představa, to komunisté říct nemohli. A oni řekli, ten systém je nastaven dobře, ale je tady nějaký vnitřní nepřítel, je tady nějaká žába na prameni. A ta se musí najít. Prvního našli Maďarsku, generální tajemník strany, popraven. V tom procesu byli popraveni 3. A teď se hledá, a to je prosím, co jsem se nevymyslel, hledá se československý Reich, hledá se východoněmecký Reich, bulharský rajk, rumunský rajk. Takže máme proces s Gomulkou v Polsku, proces s Kostovem v Bulharsku, proces s řadou, prostě, že kdybychom se podívali do každého toho státu, tak bychom našli velké procesy s významnými představiteli režimu. U nás, my jsme, jako v Československu, jsme často papežtější než papež, takže u nás ten proces byl zdaleka největší, s největšími důsledky smrti. A co je nejzajímavější, u nás ten proces rozjel v podstatě Slánský, Rudolf Slánský, generální tajemník strany vedle Gottwalda, nejvyšší komunista v zemi, který pozval do Československa později mnohem víc, sovětské poradce Makarova, Lichačeva, kteří měli naučit československou státní bezpečnost metody, jak správně najít československého rajka. Protože čeští estébáci se s tím hrozně mažou. Jsou to takový lidumilové a nejsou schopni pořádně
záměrně řeknu, jak používal Gottwald při hecování estébáku proti Toufarovi rozbít lidem prdel. To přímo řekl na zasedání vlády Toufar, proti Toufarovi Gottwald. A to znamená, přichází tajemníci a začínají vyrábět postupně a hledat toho československého Rajka. Je několik verzí. Nejprve se hledá, že by to mohl být Otto Schlink a tak dále. Uvažovalo se zřejmě v jedné vedlejších verzí i Gottwaldovi a nakonec padl los na Slánského. Pro Slánského osudové mimo jiné bylo, že byl Žid. V té době totiž, to zase musíme uvědomit, došlo k velké mezinárodně politické komplikaci pro komunisty. Sovětský svaz se domníval, že nový stát Izrael, který vznikl v květnu 1948, o kterém se komunisté domnívali, že bude komunistický a podporovali ho, včetně Československa, že Československo dodávalo zbraně Židům proti Arabům na přelomu roku 1947-1948 během té války. Oni se domnívali z nějakého důvodu, tak jak měli Židé ta různá družstva a tak jakoby lehce kolektivistické tendence, které prosím vás ale vycházely z jejich zkušeností z holokaustu například. Tak komunisté si to interpretovali, že to je nějaká protokomunistická společnost. Když v 48. roce zjistili, že se mýlili a že to je silně prozápadní, vlastně proamerická společnost, ten Izrael, tak otočili o 180 stupňů. Začali vyzbrojovat Araby a Izrael se stal nepřítelem číslo jedna. A jakýmsi symbolickým rozchodem se stal zvýšený antisemitismus v komunistických státech, který tam vždycky latentně byl přítomný a teďka úplně vyhřeznul. A když čtete novinové články z 51. a z 52. roku, tak kdybyste ustřihli hlavičku, že to je Rudý právo z roku 51, tak máte pocit, že čtete jako Der Stürmer, jo? Kdyby to bylo německy, nebo nějaký protektorátní tisk nějakých nacistů. Je jako neuvěřitelné, kdy ta sionistická hydra je dopadena a z Tel Avivu nebo z Jeruzaléma se tahá na nitky, anebo židovští tlustí kapitalisté z Wall Streetu tahají za nitky a řídí naše Židy, což je vždycky, Židé byli vždycky cizí živel, byli to kosmopolité. No úplně jsme zpátky někde v Hilsneriádě. Jo? A najednou se tady tito lidé ocitají na lavici obžalovaných. A vedle Rudolfa Slánského, nejvyššího komunisty, je tam třeba ministr zahraničí Vladimír Klementis. Tady vidíme zajímavou fotografii vpravo z únorových dnů. Hlavní spojenec Gottwalda na snímku, na vyretušovaném snímku uprostřed Klementis chybí. Ta fotka je potom stejná. Jo? Vlado Klementis popraven. Další postavy, které tady mám. Prosím vás, a ne všechno to byly vrcholní komunisté typu Slánského. Řada z nich byly nevinní lidé celkem. Jo? Rudolf Margolius tady vlevo, náměstek ministra. Jo, to byly třeba ministerstvo průmyslu, to byly ekonomové, ale společné měli to, že jsou to Židé. Brněnský šéf Otto Schlink, tady uprostřed nahoře, to měl být původně československý Reich, byl hrozivě mučen. Sám Slánský o něm mluvil jako o kosmopolitovi a zrůdě, která byla po zásluze dopadena a potrestána. Netušil, že s ním skončí v procesu a sám se stane šéfem toho procesu. Pravo Marie Švermová, manželka Jana Švermy a sestra estébáka Karla Švába, který byl také popraven v tom procesu. Tady vlevo dole Bedří Geminder, Arthur London, vpravo od něj, což byl autor knihy Doznání, novinář, který to přežil, nedostal do životí. Teda, jo. Ze 14 obviněných v tom hlavním procesu bylo 11 osudků smrti. Tady vpravo dole, teda druhý zprava, je Bedřich Hrejcin. To je ten, co v podstatě v únoru s Noskem zařídil nástup komunismu. Šéf OBZ, šéf státní bezpečnosti v podstatě, tak byl popraven. Vpravo je Gustav Husák, ten nebyl odsouzen v procesu se Slánským, ale v jednom z následních procesů, říkalo se tomu proces buržoazními nacionalisty slovenskými, což byl absurdní, to byl fanatický komunista. Ale Husák seděl 10 let a to mohl být rád, že nedostal pro vás. Jo, to znamená, to jsou neuvěřitelné tresty proti komunistům. Je potřeba najít
viníka. Už prosím, já se blížím k závěru, omlouvám se, už se blížíme k závěru a ten zbytek, ta 60. léta uděláme příště. Pokud chcete si přečíst, jak to vypadalo ve věznicích, velmi doporučuji román Karla Pecky, spisovatele, který si tam svých 9 let odseděl, Motáky nezvěstnému. On prošel Bitýzem, prožil vojnou a těmi všemi možnými lágry na Jáchymovsku. Takže hlavně Jáchymov, Příbram, ale ty věznice, jak vidíte, Mírov, Leopoldov, na Slovensku je celá řada, známe to, teďka není asi nutné dělat. Co mně připadá ještě možná zákeřnější je, že vy vlastně vůbec nemusíte projít procesem. 10 000 lidí skončili v takzvaných táborech nucených prací na jakési převýchově. A tam, prosím vás, stačilo udání nějakého agilního spoluobčana a potom vlastně rozhodovala tříčlenná komise na Krajském národním výboru. Takže to je jako kdyby dneska vás někdo udal v Čakovicích, někdo, kdo vás, já nevím, nesnáší, protože máte hezčí auto a nějací tří strejcové na magistrátu by rozhodli, že na 2 roky půjdete prostě pracovat na Šumavu, do lesa. Tečka. Jo? A že vaše manželka se vystěhuje z bytu, protože ten váš byt zabere někdo z magistrátů. Jo? Tak tím, tím způsobem byly postiženy 10 000 občanů bez soudu. Jo? Tam nebylo potřeba, ten člověk nebyl ničím vinen, on je pouze podezřelý. Jo, to je jako velmi chytrý. Takže když pozor na to, když potom vidíme nějaké počty odsouzených, tak si musíme uvědomit, že tady je ještě větší počet lidí, kteří žádným procesem neprošli. To znamená, v podstatě jsou mimo statistiku, ale byli zlikvidováni tímhle způsobem. Samozřejmě mnozí tam zemřeli, nebo se jim rozpadla rodina, a byly to naprosto zmařené, zničené životy zcela bezdůvodně. Třetí odboj teďka, prosím vás, nechme asi stranou. Je to jednak kontroverzní téma. Diskuze o bratrech Mašínech asi všichni dobře znáte. A třetí odboj tady bezesporu byl. Upozorňuji, že drtivá většina lidí odsouzených za třetí odboj byli oběti režimu. Jo? Existovali lidé, kteří do toho šli natvrdo. Kromě Mašínů tady byly skupiny Žatec, Světlana, spousta dalších odbojových organizací. Ale obvykle dělali velkou chybu, na rozdíl od Mašínů, že byli velmi početní. Jo? Byli to velmi početní a většinou plánovali neustále ten svůj odboj, až jich bude ještě víc. Kdy dokonce ta skupina Žatec měla celou divizi. No jenomže, když máte tisíce spolupracovníků, tak prostě dříve nebo později do toho byli zainteresováni agenti státní bezpečnosti a ty jejich záležitosti byly prozrazeny a skončily i na popravišti nebo v lágrech dřív, než rozdělili vůbec nějakou činnost. Mašíni těch bylo pár, těm se podařilo udržet vlastně tajnosti tu jejich činnost až vlastně do toho útěku v roce 1953. Tak. Tohle bohužel musím skočit tady jenom, že 50. leta nejsou zdaleka jenom procesy, ale samozřejmě je tady snaha všechno nějak sjednotit. To znamená všechny ty možné Sokoly, Junáky, Imky, všechny organizace, kde jste se mohli združovat v rámci velmi bohaté spolkové činnosti, kterou známe z první republiky. To je všechno zrušeno. Za komunistů jsou všichni v jednotném revolučním odborovém hnutí, kdežto dřív bylo mnoho odborů. Všichni jsou součástí Československého svazu tělesné výchovy a nikdo nemůže sportovat organizovaně nějak mimo to. Jo? Prostě všichni jsou buď pionýry nebo ve svazu, Socialistickém svazu mládeže, neexistují nějaké alternativní. Prostě všechno je nutné řídit z jednoho centra. Všechno je pod kontrolou, abyste mohli být kontrolováni, případně vyhození nebo nějak prezervováni. Ne, že si to někdo dělá nějak samostatně nebo svobodně. Z hlediska personálního prvním prezidentem dělnickým takzvaným je Gottwald 48 až 53. Všichni známe Zápotockého, toho lidového prezidenta 53 až 57. To lidový dávám trochu do úvozovek. Je to člověk, který možná působí o něco budřeji než Gottwald, nicméně je zcela zodpovědný za 50. léta. O všech důležitých záležitostech, včetně trestů smrti, takzvané bezpečnostní pětce, rozhodoval Zápotocký s Gottwaldem. Jo, on byl předseda vlády za Gottwalda, pak se stává premiérem, předsedou vlády se stává Novotný a prezidentem, předsedou vlády Novotný
A čili Gottwald Zápotocký rozhodně spolu zodpovědný za 50. léta. U Novotného je to složitější, on byl dlouhou dobu předsedou komunistů v Praze, že to je letňanský dělník původně, nejkrásnější pan prezident, jak uvedly jedny noviny, v letech 57 až 68, takže on svým způsobem umožnil to oteplení v 60. letech, takže úplně naroveň třeba Gottwaldovi bych ho rozhodně nedával z hlediska zodpovědnosti, ale zároveň je symbolem vlastně těch 50 takové určité zkostnatělosti. Takže když začíná určité oteplování počátkem roku 68 během lednového pléna a nástupu Dubčeka, jak symbolicky jako první postava je odstraněn Novotný. Samozřejmě umožnil to Brežněv, který dal od něj ruce pryč, to já vysvětlím příště. Jo? A Novotný padá jako symbol staré doby v roce 68 a odstartovalo to ty velké změny v roku 68, ale rozhodně to nemá zdaleka ruce od krve tak, jako Gottwald se Zápotockým. To bych se ho trošičku zastal. Jo? Ludvík Svoboda, známé z roku 68, já teďka se k němu vracet nebudu, příště si k němu řekne něco více. A bohužel teďka nemáme už úplně čas na to plánované hospodářství. Možná k těm pětiletkám. Oni měli jednu, to plánované hospodářství mělo jednu věc, kterou bychom jim dali možná zapravdu ve smyslu motivace k tomu. Byla to, my dneska víme, že to nefunguje. Všichni si pamatujete dobu perestrojky a té neschopnosti vyrobit toaletní papír a dámské hygienické vložky na konci 80. let. Z toho se stává už určité kliše, jak ten systém prostě skolaboval ekonomicky. Ale svým způsobem to plánované hospodářství je na tom založeno. Jo? Ta původní myšlenka nebyla úplně scestná, respektive vyrůstala z jedné strašlivé zkušenosti. A to je velká hospodářská krize z toho roku 29-30, u nás trvající několik let. Totiž ten kapitalismus se choval naprosto nevyzpytatelně. Najednou přišla hospodářská krize a v zemích, kde do včerejška kvetla ekonomika, tak se všechno zhroutilo. A ti lidé, kteří si vzali v Americe hypotéku, koupili si auto a s nadějí zhlíželi k budoucnosti, přišli úplně o všechno. Začali pít, nebo skočili z mostu, nebo se oběsili, nebo se jim zhroutila rodina. A najednou vlastně nevíme proč. A byla tady představa, kdyby se to všechno nějak naplánovalo, kdyby bylo jasné, kolik se toho vyrobí, kolik se toho koupí, tak nemůže přijít žádná krize z nadvýroby. Čili ta původní idea byla reakcí na nevyzpytatelnost kapitalismu. No, jenomže my víme, jak to funguje reálně. Jo, jako je to problematické, že na 5 let naplánujete, představte si to dneska, jo, že bychom naplánovali, kolik se vyrobí žehliček v roce 2026. Přesně do puntíku. Tak to je jeden velký problém je ten, že nemůžete naplánovat, jaká bude poptávka. Takže ty žehličky nebude nikdo kupovat, ale vy budete furt vyrábět, protože to je v plánu. Takže to je úplně absurdní. A druhá věc, ta pětiletka nepočítá vůbec s tím, že třeba se změní mezinárodní situace. Takže vy vyrábíte auta, máte přesně napsáno, kolik jich vyrobíte. A najednou se dojde ke krizi nebo k válce v zemi, odkud dovážíte mangan, bez kterého nic nevyrobíte, jo? Nebo kobalt. No tím pádem vy nejste schopni to auto vyrobit. Jenomže v plánu to je napsané. Takže výsledek byl jednoduchý, který všichni dobře si pamatujete. Ty pětiletý plány se plnily pouze na papíře. Předstíralo se, že se plní plán, ale on se jako vlastně neplnil. Jo? Nebo se vyráběly šunty z velké části, aby se splnil počet kusů. Ale chyběly tam částky, součástky, které prostě nebyly. No ve výsledku to bylo úplně k ničemu. Jo? Tady zároveň jsem dal tu básen Ivana Skály, že jo, proslulého básníka 50. let. Zároveň tady vždycky se studenty jsme nadšení z verše A pevná ňadra dívek opřená o soustruhy. Jo, je to jako z dnešního pohledu zcela bizarní estetika, ale je to v tom nadšení toho budování, toho spravedlivého světa. Nemusím tady připomínat ty děsivé kampaně typu bojujeme proti americkému brouku. Jo, tady všichni budujeme, vidíte, jak rolníci tam čtou sovětské knihy o tom, jak správně sklidit pole, což už samo o sobě je absurdní. Ale nikdy nevíte, kdo vás poslouchá, čili nějaký agent může být kdokoliv a může to být váš bratr klidně.
a tak dále. A ten Západ se opravdu nezastaví před ničím, protože zatímco v Koreji hází bomby na naše korejské bratry, tak na nás schazuje Mandelinku Bramborovou, jejíž chudák brouk, jeho škrovky trošku připomínají americkou vlajku, ale my se s Mandelinkou vypořádáme stejně jako s americkými letadly. Jo? Takže dneska tam to opravdu působí, prosím vás, jako studenti se vždycky nahlas smějou, jo? Ale jako v 50. letech to byla naprosto vážně míněná realita, to vůbec nebyla recese. Jo? To, co dneska jako může vypadat, že to je skutečně jenom jako nějaký bizár z dikobrazu. Tak, a teďka mám poslední asi 3 slajdy. A nebojte se, už mizím, jo? A příště 60. léta a nástup normalizace. To, že je opravdu průšvih ekonomicky, si mnozí uvědomili v rámci měnové reformy, to asi nemusím moc zmiňovat, kdy Zápotocký ještě den před reformou lhal, že žádná měna nebude. Bylo to utajeno poměrně dobře i před vysokými komunisty. Vědělo o tom opravdu málo kdo. A ze dne na den najednou se uzavřela vlastně, že byla zrušena vlastně výměna peněz, ty peníze byly okolkovány a vyměňovaly se v poměru do 5 000 jedna ku 5, nad 5 000 jedna ku 50 a nad určitý množství peníze, takzvaná jako milionáři, kteří tady ještě nějací byli, že měli v bance peníze z doby před poměrem 48. Většinu nemovitý majetky už jim sebrali, ale tak teďka toto nad určitou výši jim to bylo sebráno úplně. Ale prosím vás, to by tolik nevadilo. Jako milionářské dávky, ty jsou populární vždycky, s tím operují vládní politici i dneska. Jo? Většina lidí nejsou milionáři, takže když se něco sebere milionářů, to nikomu nevadí. Ale problém je, že tady to začalo postihovat i vlastně kvalifikované komunistické dělnické kádry. Když jste byli mistr někde v plzeňský Škodovce, nebo v Letňanech a měli jste docela slušný plat a našetřili jste dceři na byt nebo na věno. Nic jste netušili. A teďka vám vyměnili peníze 1:50. Tak z vás v podstatě udělali žebráka. To znamená, oni sebrali v podstatě majetky i lidem, kteří do značné míry do té doby byli loajální vůči tomu režimu. No, největší problémy to přineslo třeba v Plzni, tam dokonce došlo k povstání komunistů z plzeňské Škodovky, 20 000 dělníků vyrazilo do ulic, dobili a zapálili sekretariát KSČ na náměstí. Tam, potom tam byly poměrně drakonické tresty, včetně mnohaletých trestů vězení. Ale je to velký problém v celém východním bloku. Nejenom, že zemřel Stalin a Gottwald a celá ta oblast je jako znejistěná, ale probíhají, prosím vás, nepokoje v NDR, v Polsku i v Československu. Jo? A tady se ukazuje, že komunistům opravdu dochází dech, protože ta měnová reforma v podstatě znamenala přiznání, že ten stát musí okrást vlastní občany, aby zaplatil dluhy. Jo? Což jako samozřejmě vzalo iluzi i mnohým přesvědčeným komunistům. A druhou ťavku dostali mnozí věřící komunisté v 56. roce. Rok 56 Nikita Chruščov vystoupil nejprve na tajným projevem na sjezdu, 20. sjezdu KSSS, Ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu, s kritikou kultu osobnosti. V podstatě tam vystoupil s velmi tvrdým referátem, kdy označil Stalina za masového vraha v podstatě. Ten referát má samozřejmě svoje ale, jo, protože on řekl, že systém je nastaven dobře a za všechno může Stalin. Už to o sobě samo bylo šokem. Tam byli lidé, kteří vyrostli na základě kultu osobnosti. Mě můj táta vyprávěl v roce 53, když byla trizna za Stalina, tak někteří lidé brečeli na té vesnici, odkud on pocházel, i ti, co třeba přišli o majetek. Jako bez Stalina si mnozí neuměli představit, že ten systém bude nějak fungovat. Je to samozřejmě úplně jako iracionální, spíš emocionální reakce. Jo? Ale a najednou vám někdo řekne, nejvyšší komunista v zemi, že to byl vrah a že všechno jako je špatně. Ale on řekl, ne, všechno je špatně, Stalin byl špatně, ale to ostatní je dobré. Ale dochází tam k velkému oteplení, včetně toho, že třeba Alexandr Solženicyn mohl vydat oficiálně v Rusku, vychází v Sovětském svazu jeden den Ivana Denisoviče, velmi doporučuji. Je to o jednom dni v Gulagu, protože komunista Solženicyn byl 8,5 roku v Gulagu ve zcela vykonstruovaném procesu. Takže to je jako pozoruhodné. A tady je vidět, že je tam podobná situace jako v 80. letech, kdy se Sovětský svaz výrazně oteplil, byl demokratičtější než my za Gorbačova.
A Zachrušťova taky. Zachrušťova propuštění jsou političtí vězni z Gulagů, přestává se popravovat, vychází souženici, u nás jedou 50. léta furt dál. U nás ti komunisté nechtěli přiznat, protože kdyby vzali na vědomí tuto kritiku a řekli, Stalin byl vrah, tak by museli ale zároveň říct, no my jsme taky vrazi, my jsme spolupracovali se Stalinem. Všechno je to vymyšlený. To nikdo neřekl. To znamená, u nás sice existují nějaké rehabilitační pokusy v případě procesu s komunisty, ale rozhodně ne s Horákovou, nebo s Píkou, nebo s těmi ostatními. Ti byli popraveni po právu podle komunistů. A to trvá, prosím vás, až do 60. let, kdy samozřejmě se ta atmosféra celkově mění. A 60. let, 50. leta ukončíme tímto a ten zbytek uděláme příště. Rok 60, už je tady Antonín Novotný a v květnu 60 a pak v květnu 62 a v květnu 64 máme velká výročí konce války. Uvědomte si rok 60, je to 15 let od konce války. Komunisté jsou si naprosto jisti svojí mocí. Všichni významní jsou buď popraveni, nebo mají za sebou 10 let vězení, nebo 12. Nebo utekli. To znamená, už nemusíme být tak jako militantní a hysteričtí, jako v roce 51, kdy jsme popravovali, nebo v roce 50 ty ženy. A můžeme si dovolit určitou velkorysost. Čili v roce 60 je velká amnestie a jdou tisíce politických vězňů domů. Takže ti, co měli do životí, teď jdou třeba po 12 letech domů. Prosím vás, zdaleka ne všichni. Známe případy jako třeba profesorka kunsthistorie Růžena Vacková, kterou pustili až v roce 67. Ta seděla skoro 20 let. Jo? Ale mnozí muži, i z těch, co jsem vám tam předtím ukazoval, tak v roce 60 jsou propuštěni. Někteří o 2 roky později, někteří o 4 roky později. Takže to celkově mění atmosféru ve společnosti. Oni sice musí spolu podepsat mlčenlivost, ale samozřejmě mnozí vyprávějí doma, co se jim dělo. A celkově to mění atmosféru. Je tady i nová generace, ale o té generační výměně pohovořím více příště. A dochází také nová ústava. To nadšení je vidět i ve změně názvu státu. Československá republika se mění na Československou socialistickou republiku, protože Antonín Novotný přišel k názoru, že socialismus u nás zvítězil.